Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta, Svobodného rádia, je poslankyně SPD Lucie Šafránková. Hezký dobrý večer. A samozřejmě předseda SPD Tomio Okamura. Dobrý večer. Já vám přeju taky dobrý večer všem našim posluchačům, kteří nás slyší, protože tady vidím, že jsou okamžitě na to útoky, to už tady dlouho nebylo. Takže to potřebuju, zkusím nahodit, takže to nahazuju. V první řadě, Tomio i Lucko, co se to děje v té sněmovně? Tam už opravdu ta pětikolka kašle na veškerý demokratický zásady, na veškerý zákony, na všechno, co bylo vždycky normální, tak teďka to není. Tobě třeba nechtěli si šet pravdu, já jsem ten projev slyšel, no tak odešli. Stalo se to někdy předtím, tohleto? Tak to se ještě nestalo, to jsme tam shodli všichni, hezký večer. A protože to byl ten projev můj z minulého týdne z úterý, kde jsem v podstatě jenom se jich zeptal, vládních ministrů a premiéra Fialy, na ty otázky, které nám vlastně tisíce dotazů, které nám chodí od občanů, a vlastně lidé se ptají nejvíce na čtyři věci. Zaprvé v souvislosti s těma ukrajinskýma migrantama. Tak se ptají zaprvé, že mají obavy naše občané o dostupnost zdravotní péče pro naše občany. Mají oprávněnou obavu občané, že jo? Protože počet doktorů je daný, kapacity taky ve zdravotnictví, a když vám přijde do systému více než 300 tisíc nových lidí, migrantů, tak pochopitelně pro ty naše občany se ta dostupnost péče bude zhoršovat. To je úplně jasné. Dále to byly otázky ohledně školství, protože samozřejmě nám píše obrovské množství rodičů, kteří se bojí o to a oprávněně, protože ve třídách přibydou žáci, kteří navíc neumí ještě česky a učitel jenom jeden, takže se zhorší kvalita výuky. Takže jsem se na to ptal vládních představitelů, co s tím chtějí udělat, nebo jaký mají plán, jaký mají strategii. Pak jsem se ptal na situaci na trhu práce, protože samozřejmě i řada našich voličů, kteří dělají třeba v manuálních profesích, tak samozřejmě se obává, že ti Ukrajinci jim budou podsekávat mzdy a že samozřejmě a vytlačovat je z trhu práce. Takže to jsem se taky ptal. A pak jsem se ptal ještě taky na bydlení, protože řada občanů nám píše, třeba když si chtějí mladí lidé v Praze pronajmout byt, tak o 60% stoupl zájem o nájemní bydlení právě kvůli tomu přílivu migrantů do Prahy. No a samozřejmě se ty nájmy šly nahoru a naši občany nemají, tím pádem si nemůžou ani pronajmout byt, že se to tak zdražilo, že na to už nemají peníze. Takže to byly v kostce moje otázky. No a ministři to nevydrželi, ani vládní poslanci, protože na ty otázky nemají odpověď a ví, že je to prostě v pytli. Oni to ví, že to spackali všechno. A že za to budou mít plnou odpovědnost. To si z tý se snaží vyvinit, ale to jsem jim tam zdůraznil. No a psychicky to nezvládli, stali a odešli, ale těch otázek se nezbaví a my se na ně ptáme znova a znova a je to opravdu neuvěřitelné chování, protože v okamžiku, kdyby vládní koalice měla tím, že oni vstali a odešli, tím vlastně přerušili schůzi podle jednacího řádu. Ano. Takže schůze nemohla pokračovat, schůze sněmovny. Takže si oni pokaždé, když opozice něco řekne, vstanou a odejdou ze sálu, tak končí jakákoliv demokracie a je to prostě totalita, takhle to přece nejde dělat. Co se týče tý školství, tak já jsem si přečetl v mainstreamu, že tady nedaleko v Berouně, kvůli ukrajinským dětem, který jdou do školy, tak nepřijali 30 dětí z okolních vesnic, protože pro ně zkrátka nemají místo. A ty rodiče se ptali, kam teda ty děti pro ty první třídy po prázdninách mají dát, a na to jim nikdo nedal odpověď. No, ta situace je úplně šílená. Když jsme se na to ptali pana Gazdíka, což je ministr školství za STAN, zahnutí STAN, no tak prostě na tyhle ty věci vůbec neodpovídá. No a ministr vnitra Rakušan, což je předseda hnutí STAN, starostové nezávislých, tady jsem se na tyhle ty otázky ptal, a tak on nám tam zalhal všem ve sněmovně, říkal, že má připravenou, teda konečně, že po téměř 3 měsících, že předloží strategii. My už ho k tomu vyzýváme mnoho týdnů, no ale v té strategii, to byla strategie na 34 stran, nám předložil, tak tam není ani slovo o dopadech na český občany. A o řešení dopadů na český občany. K tomu se oni se úplně zbláznili, to je šílený, tohle je na demisi prostě. Ano. Lucko, tebe bych se chtěl zeptat, že máš na starosti sociální záležitosti a mezi sociální záležitosti taky je dostupnost zdravotní péče.
A je to souvisí to trochu. Ale tebe bych se chtěl zeptat, jak to je s tím stažením těch 14 miliard pojišťovnám teď, když tady přibude státních pojištěnců, to jsou ty Ukrajinci, 300 tisíc, a oni ještě stahujou. Jak to jednání v té sněmovně dopadlo? Je to tak, je to naprosto nehorázná věc vzít hlavně v tuhle tu dobu, kdy, jak jste správně uvedl, se tady vlastně jsou uprchlíci z Ukrajiny, kteří jsou zároveň státní pojištěnci, tak je to naprosto nehorázná věc, protože lidé můžou začít přicházet o dostupnost zdravotní péče, budou daleko delší čekací lhuty a tak. My jako SPD jsme proti tomuto hodně bojovali. Nicméně pětikoalice to poslala dál do druhého čtení. Takže tady bude potom prostor na pozměňovací návrhy, který i my za SPD tam určitě předložíme. Takže myslíš si, že to na fest s tou osmičkou chtějí protlačit? Jo, jo. Je to tak? Oni to protlačí, ale to, co se nám podařilo, protože, jestli si pamatujete, tak minulý týden, předminulý, tak my jsme avizovali obstrukce. Ano. Předminulý týden. A vládní koalice tam vykřikovala v médiích, že mají spacáky a že budou prostě i celý víkend oni, aby nad náma vyhráli. No, skončilo to po jedné noci. Vládní koalice to vzdala, přestože mají 108. Pozor, oni tam měli na programu i korespondenční volbu. Mm-hmm. To už jsme avizovali taky, že budeme obstruovat. A představte si, oni to vzdali a proti nám, co jsme v opozici, že už začali brblat i některý vládní poslanci, že jim ta korespondenční volba za to nestojí. A u toho, jak chtěli vzít, ale oni to chtějí dát na černou schůzi znova, že to tlačí TOP 09, STAN a KDU ČSL. Protože to je rozkaz z Bruselu. No tak, protože jim klesají preference, takže některý poslanci ODS už dokonce tam začali brblat, že jim to teď za to nestojí, že jim preference stoupají, nebo mají je stabilní, respektive. No a jde o to, takže jsme tomu pro tuto chvíli zabránili, ale chtějí to dát na mimořádnou schůzi v červnu, takže zase to bude hrozný zase, jo? Jako my budeme bojovat ze všech sil, protože oni chtějí prostě manipulovat volební zákon, protože jim klesají preference a jako těm vládním stranám. No a co týče toho zdravotního pojištění, tak se nám podařilo vybojovat, že tedy vláda nakonec navrhne určitou valorizaci toho těch peněz, který dává těm zdravotním pojišťovnám. Nicméně ta valorizace, takže ustoupili trošku, nicméně ta valorizace má být za až od příštího roku, ne pro letošní rok. A za druhý samozřejmě nevyrovná to, že těm pojišťovnám vezmu 14 miliard. Takže tak jako tak platí, že tahle ta vládní koalice Petra Fialy zhorší a zhoršuje lidem dostupnost zdravotní péče. To je pro nás úplně nepřijatelný, proto taky jsme dělali ty obstrukce. No a je to absolutně šílená záležitost, jo, protože jako dneska už prostě řada oblastí zdravotní péče není pro občany dostupná, víš, třeba zubaři, ať třeba kapacitně nebo finančně, a oni chtějí brát ještě zhoršovat dostupnost zdravotní péče, takže my proti tomu zásadně bojujeme. Jak to je, Lucko, s tím, vy jste bojovali taky za ty zvýšené příspěvky pro děti, že jo, na děti. Jak to tam dopadalo? No tak to je teďka diskutované téma. V médiích se objevilo, kdy pětikoalice navrhla populisticky před volbami v srpnu příspěvek na dítě ve výši 5 000 korun měsíčně. Ale tenhle ten příspěvek má několik háčků. To, jak to zatím známe z těch médií, tak víme, že to mají na to mít nárok děti do 18 let. A s rodiči, kteří vydělají maximálně do 1 000 000 hrubého. A já teďka řeknu několik zásadních výtek. Jak je možné, že na to mají mít nárok pouze rodiny s dětmi do 18 let, když spoustu dětí, co chodí na střední školy, na vysoké školy, kde ty náklady jsou samozřejmě taky vysoké, tak na to nárok mít nemají. Tak se ptám, nebo rodiče zdravotně postižených dětí, těch starších. Samozřejmě v době zvyšování cen energií, potravin a pohonných hmot je tohleto naprostá nehoráznost. Takže s nimi naprosto nesouhlasíme a k tomu budeme určitě dávat pozměňovací návrh, aby na to měli rodiče všech studujících dětí a zdravotně postižených dětí do 26 let. To bude první. To bylo. Přesně tak. Je to naprosto spravedlivé a nediskriminační, protože tahle vláda navrhuje spoustu diskriminačních věcí.
Takže na to budeme dávat pozměňovací návrh. Další věc, která se nám zásadně nelíbí, je to, jak vláda vlastně se ani mezi sebou nemůže domluvit. Jeden den ministr Jurečka řekne, že to bude z obratu ročního 1 milion korun čistého a za 3 dny potom, co se asi nepohodlo s panem ministrem financí Stanjurou za ODS, tak už tvrdí, že to bude z hrubého. Což je taky absolutně nehorázná věc, protože když si vezmeme, že rodina, která má 4 děti a vydělá 1 milion 1 korunu, tak má samozřejmě nároky na ty 4 děti daleko vyšší než rodina, která má třeba 1 dítě. Tak ta to dostane taky pouze, když vydělají o pouhou 1 korunu méně. Takže v tomhle tom vidím taky nespravedlnost a už se k tomu vyjadřovali i ekonomové, že by to nevyšlo o tolik dráž, kdyby to dali naprosto všem, protože všichni máme ty zvýšené náklady na energie, hlavně rodiče malých dětí, který jsou na tom strašně, stejně jako seniori a zdravotně postižení, ale dotýká se to všech, i střední vrstvy, to víme všichni. No, my máme, ale navrhujeme systémové řešení za SPD, a to formou slev na dani. Slevy na poplatníka, slevy na manžela, manželku, na invalidy, pro studenty a potom daňové zvýhodnění na děti. To jsou návrhy SPD, protože tak podpoříme slušné a pracující rodiny. Zároveň navrhujeme i zvýšení na příspěvku na péči pro zdravotně postižené a zvýšení příspěvku na mobilitu. To jsou systémová řešení, která právě postihnou ty, které to má postihnout a hlavně jim to bude vyrovnávat každý měsíc, jim bude zůstávat víc peněz peněženkách oproti tomu tak, jak je to teď. No, jestli můžeš doplnit. No, jako takhle, my samozřejmě podpoříme ve sněmovně těch 5 000 na to dítě. Protože, lepší něco než nic. Ano. Pochopitelně. Lepší nic nebo nic. Lepší něco než nic. Ale pochopitelně je potřeba dodat tady to B, co tady Lucka nakousla. Ona myslela ten výraz populistický v tom smyslu, že mi přeci veřejnost žádá, aby vláda vyřešila zdražování. A odpověď vlády na to, na strategii ohledně řešení zdražování je, že oni dají jednorázový 5 000 příspěvek. No tak to je úplně neuvěřitelná nehoráznost, abych tedy doplnil ještě Lucku, protože jestli tohle to je řešení zdražování, dát jednorázový 5 000 příspěvek na děti, no tak to je přeci na okamžitou demisi tohleto. Přeci tím skutečným řešením systémovým, tím rychlým řešením je snížit DPH na základní potraviny, na pohonné hmoty a na energie na nulu, jako to je třeba v Polsku, tam dali DPH na potraviny přechodně na nulu. Vláda Petra Fialy drží nejvyšší DPH na potraviny ze všech středoevropských zemí, má asi 15%, to nemá ani jedna středoevropská země, ani jedna naše sousední země to nemá. Všechny mají nižší, Poláci dokonce nulu, proto je taky v Polsku levněji a Češi tam chodí nakupovat, že to je jenom důkaz neschopnosti té české vlády. Další věcí je, že je potřeba samozřejmě taky odstoupit od těchto nesmyslných plánů Evropské unie, jako je zelený úděl EU. No, protože všechny potraviny zdražují tím, kdy jsou drahé energie. To je přeci ten kámen úrazu. Že ta energie, ty předražený plyn a energie roztáčí tu inflační spirálu. To je potřeba si uvědomit. Jo? A vláda v tomto absolutně nedělá. Je potřeba nasmlouvat plyn napřímo s Ruskem. Stejně jako ho mají nasmluvaný Rakušani, Rakousko, Slovensko, Maďarsko i Německo. No takže to není vůbec, to je šílený, jak nás tady... Ale další země se k tomu jsem dneska čet mainstreamu, no, jasně. Že další země se k tomu budou taky už přihlašovat. No jasně, a jaký platby v rublech? Teď v rublech tam nikdo neplatí. Platí se to tak, že do ruské banky jí pošlete na účet eura, ona si to tam konvertuje, ta ruská banka, která má pobočku třeba ve Vídni, tak si to konvertuje do rublů. A tím oni si posilují kurz jako rublu. Ale přeci nikdo ani v rublech neplatí, že jo? Platí se do té ruské banky v eurech. Ale to, že Fialova česká vláda z ODS tady řekne, že nechtějí mít kontrakt přímo s Ruskem, nechtějí platit v rublech nebo co, a výměnou za to my ten ruský plyn kupujeme 3x až 5x dražší přes německé obchodníky v Německu, kteří ho stejně nakupují v Rusku. No tak to teda vám musím říct, vážení posluchači, že vás nás všechny ta Fialová vláda přichází pěkně draho.
Že Poláci například mají plyn napřímo nasmlouvaný za poloviční ceny, než ho máme, než Česká republika kupuje. Maďaři ještě níž. Ty ho mají asi pětkrát nižší, tuším. No. No jako to znamená, podívejte se, jakým způsobem ta fialová vláda vytahuje peníze nám z kapsy. Oni roztáčí to inflační spirálu. Mimochodem, to je jeden z důvodů, proč inflace v České republice je jedna z nejvyšších v Evropské unii. Protože my nemáme pod kontrolou žádné základní prostě energetické suroviny. No a absolutně hrůzný je to vyjádření, kdy vláda Petra Fialy, v podstatě oni vlastně řekli tento týden, že definitivně vzdávají boj s růstem cen. To řekl nějaký dokonce. Ano, protože to řekl ekonomický poradce premiéra Petra Fialy, jeho oficiální poradce, který je všude prezentovaný. To řekl jménem té vlády Štěpán Křeček, ano, je to ekonom, a napsal, boj s inflací jsme prohráli. Nyní již pro naši vládu neexistuje myslitelný způsob, který by prudký růst cen dokázal rychle zastavit. Konec citátu poradce premiéra Fialy. No a já to říkám jediný možný, ať okamžitě podají demisi. A já myslím, že tady by mělo už opravdu zakročit i premiér, i prezident Zeman a opravdu vyzvat premiéra k demisi, protože vláda diletantů, která prostě za půl roku zničí celou republiku a prostě miliony lidí uvrhne do chudoby, a hlavně to premiér Fiala vzdá, jako po několika měsících to vzdal a hodí prostě naši republiky a občany přes palubu, protože nemá řešení, ale drží se tam pořád jako klíště. Jako to je na okamžitou demisi, protože 30% lidí se dostává do ekonomických problémů v Čechách. O 40% za dobu Fialovy vlády stoupl počet nových exekucí. A tuším, že 16% lidí je pod hranicí chudoby. Ano, ano. Jo, jako jo. A tady opravdu může vzniknout jako revoluce. A já předtím prostě opravdu varuju pro vládu Petra Fialy před tím letím, protože oni absolutně nepomáhají lidem a je to otřesná vláda úplně. Lucko, zeptám se tě, podle tohohle toho samého ekonoma by nebyla vyloučená, že na podzim, když začne dopadat teda ty všechny ty sankce, které v podstatě neškodí Rusku, ale škodí Evropě, tak, že by ta inflace mohla vystoupat až ke 20, přes 20%, a tam už těch lidí, kteří by se neuživili, aby to všechno poplatili, tak už by tam bylo skoro polovina. Mluvili jste ve sněmovně, nebo někdo z té pětikolky o tom, co by dělali s těmato lidma, nebo by je hodili a nechali by je chcípat hlady? Ono se o takových tématech v tuhle chvíli moc nejedná, protože, jak jste si mohli všichni všimnout, tak jednání sociálního výboru prakticky v tuhle chvíli není oproti minulému období, kdy jsme zasedali pomalu každý týden, někdy i víckrát, protože ta legislativa těch zákonů tam byl opravdu přehršel a jednali jsme pořád, tak tahle vláda opravdu nemá vůbec žádný zájem o naše občany, ale dneska právě jednal náš sociální výbor, kde jsme řešili aktuální témata vlastně lidem na pomoc, co se týká energií. Potom jsme řešili aktuální situaci v souvislosti s uprchlickou krizí a také téma potravinových bank, což je docela zásadní téma, které jsem vyvolala a nechala zařadit na program dnešní schůze právě já. A dotazovala jsem se jich, jakou mají aktuální situaci. Dozvěděla jsem se, že nárůst zájmu o potravinové banky meziročně oproti roku 2021 je o 20%, ale právě v souvislosti se zvyšující inflací by to mohlo být o 30%. Vysvětli, co to je potravinová banka našim posluchačům. Tak, potravinová banka je vlastně instituce, je pokrytá, je to síť bank, která je po celé České republice a tam mohou občané chodit, které jsou nějaké v tíživé existenční situaci a vlastně dostávají tam jídlo. Ale dostávají tam i další materiální pomoc, hygienické prostředky a podobně. To, co potřebují, to, co si nemohou dovolit. A samozřejmě s růstem cen stoupá i větší zájem o potravinovou banku. Jo, protože dneska, když si vezmeme, že máslo stojí 60 korun, já vždycky, když jdu do obchodu, tak žasnu a říkám si, kde na to ty lidi mají brát. To není včera absolutně možné. Včera jsem dostal informaci, že už připravuje, že bude stát osminka másla 90 korun. No to je absolutně neskutečné. Vůbec se nedvedu představit, co za chvíli tady v České republice budeme jíst. Každopádně, tak jsem chtěla znát situaci, jak na tom ty potravinové banky jsou.
pokud se to takto dál bude zvyšovat, tak budou tam chybět peníze a to je neudržitelné, takže je to strašně důležitá věc, skor v dnešní době, která pomáhá právě našim občanům s tím, aby aspoň se základní potraviny mohly obstarat skrz potravinovou banku. No, tak tady k tomu musíme dodat nějaký B, jo, protože je to opět zoufalý návrh ze strany vládní koalice, protože uvrhnou lidi, pracující slušní lidi, do dávek a do toho, aby potupně a ostudně museli chodit si do potravinové banky pro potraviny. Jako žebráčenky v první republice. Jako žebráci. Ano. Já znova říkám, to je na okamžitou demisi tahle ta vláda. Tolik škody za několik měsíců, za 3-4 měsíce nenapáchala ještě žádná vláda. Přeci tady celý život lidi pracují. A i kdyby 10 let, 20 let a řešení vlády je poslat je do potravinové banky a udělat ten trapnej, to, že Deštík proti drahotě. A kde si lidi mají žebrat tak napřed. Ona je tam neposílá, ta vláda. To je její poslední záchranná brzda, jako bych řekl, ne? Ta potravinová banka. No jasně, ale, ta vláda na ně ale ta potravinová banka tady přeci vůbec nemá být. Nemá být, no. Jako, to je ten princip, no. Že vůbec o tom vůbec tam prostě hovoří tyhle ty vládní představitele. Co je to za ostudu? Přeci tady má být návrh, jako říká SPD, já to ještě posunu, to, že stát má povinnost postarat se o slušní lidi. Zvládíš tady paní Pekarová si nechá nosit jídlo se zlatýma poklopama, státem placeným číšníkem. To je pravda? No jasně, že jo. Jako s stříbrnýma poklopama. Vždyť jsem to dal i ty fotky na internet. Vždyť to tam vidí všichni, proto se taky všichni zaměstnanci sněmovny smáli, když jsem o tom mluvil ve sněmovně. Protože to tam všichni vidí na té chodbě. Jakže to je pravda, ty to vím já? Ne, já jsem četl, že to je fake, že jsi to vymyslel. Ale všichni ve sněmovně to víme a viděl jsem to 100krát na vlastní oči. Takže to je neskutečný. No, státem placený osobní číšník, státem placený osobní číšník, proto ona to nemůže ani vyvrátit, že jo? Protože no, to tak je. Státem placený osobní číšník, ona má, může se oklidně řeknout, nechává se nosit pod tím jakoby kovovým, jakoby stříbrným pozlaceným poklopem, se nechává nosit jídlo osobním číšníkem, že se jí nechce jít s ostatními v jídelně. Státním jezdí úplně novým, BMW sedmičkové řady jezdí. Já když jsem byl ve vedení sněmovny, tak jsem řekl, že žádným bavorákem jezdit nechci a jezdil jsem normální škodovkou. Ano, potvrzuju, jezdil si sem celý 4 roky, si sem jezdil škodovkou. Ano, škodovkou. Mimochodem, takhle to udělal i prezident Zeman. Ano, to znamená, jeho doprovodná auta jsou Audi, ale on sám jezdí škodovkou, ale ta arrogantní Pekarová a Adamová, ta předsedkyně TOP 09, vládní a vládní strana předsedkyně sněmovny, ta si užívá luxusu z veřejných peněz úplně plnými doušky, zatímco lidi si mají podle vlády chodit do potravinové banky. Řešení je přeci to, stát musí zajistit prostě levné základní potraviny, je to za okamžitě snížit DPH na nulu. Dále je potřeba vykašlat se už na tu zemědělskou politiku Evropské unie a vrátit České republice soběstačnost potravinách. Aspoň s tím začít. Ano, soběstačnost v základní potravinách, které lze pěstovat na území, produkovat na území České republiky. To, že zrovna já jsem ty čísla zveřejnil, ale teď je asi tak úplně rychle nenajdu, kdy Česká republika, pardon, kdy tady, já to tady mám rychle, kdy soběstačnost České republiky po vstupu do Evropské unie, tak, my jsme vstoupili rok 2004. Ano. A dokonce paní nějaká vodičková z Českého statistického úřadu to zveřejnila, že ve výrobě vepřového masa jsme se snížila naše soběstačnost z 94,5% v roce 2003, tedy přestupem do EU, na 43% v roce 2020. Ve výrobě drůbežího masa z 92% na 59%. Například výroba zelí ze 77% na 56%. Takhle to u jablek, u všeho. To znamená, my jsme závislí na dovozu, pak je samozřejmě to drahý a stát na to nemá žádný vliv. To znamená, je potřeba stát, my kdybychom byli ve vládě jako SPD, tak okamžitě zapracujeme na těch věcech. Nepřipadá v úvahu, aby se tady pěstovala řepka na úrodný půdě. Já vím, že Andrej Babiš a Evropská unie budou zvát, ale já chci, aby tam byly zpátky brambory, aby tam bylo obilí. Jo. Vláda totálně selhala, ona nechala vyvízt tu naší úrodu pšenice letos. Už je to skoupený cizincema, jak víte.
To znamená, pekaři předtím, ale asociace pekařů varovala před několika měsíci už. Vláda Petra Fialy se na tom vykašlala doslova. Teď by se mi chtělo použít teda peprnější slovo, vážení, protože aby tady chleba stál 100 korun za kus, přitom je to základní prostě artikl, který občan České republiky jí, prostě pečivo. To je hrozný. Tady to vykoupili blízkovýchodní obchodníci, Poláci a podobně. Jako takovouhle příšernou vládu, jako to jsem nikdy neviděl. Ty nás úplně uvrhávají do chudoby. Je potřeba okamžitě vystoupit z toho systému Evropské unie obchodování emisními, emisníma povolenkama. Okamžitě přestat, což nám zásadně zdražuje naši energii. My tady vyrábíme energii levně a v dostatečném množství. Ale kvůli Evropské unii musíme nejdřív vyvíst na tu burzu evropskou a nechat zdražit to emisní povolenky a pak si draze kupujeme zpátky, protože na té burze nás přeplácí Němci například a další bohatší národy, že, který zrušili jaderní elektrárny a teď nemají energii. No, takže vykupují tu energii od nás, že jo? A my ve finále máme drahou. To je prostě velký soubor opatření, který my máme všechny v hlavě SPD. Ale prostě potřebujeme se dostat do vlády a samozřejmě Evropská unie bude zvát, ale když budeme cítit podporu občanů, tak to musíme zvládnout a výsledkem bude prostě, že každý člověk slušný v České republice bude mít dobrý život při normálních cenách prostě. No a teďka se vás zeptám obou. Já jsem se dověděl z docela dobře informovaných míst, že naše vláda slavná Petra Fialy má peníze v rozpočtu do konce června. A potom, že se neví, zatím nemají vyjednaný další úvěry, takže se neví, co bude dál. Zeptám se obou vás dvě, nehrozí nám tady, protože jedna z těch možností, jak nedostatek peněz změnit, je měna. Zkrátka se ukradnou peníze lidem. Ano. Myslíte si, jak ty, tak Lucko, že k tomuto tato vláda může sáhnout? Proč tedy byl, bojím se jedny věci, proč byl vyměněný guvernér státní České národní banky, když Rusnok byl renomovaný ekonom a ten, co tam je teďka, Aleš Michl, tak to je původně sice vystudovaný ekonom, ale původně to byl ekonomický novinář. Není tam nasazen jenom proto, aby připravil stát na měnu? Myslíš na euro? Na měnovou reformu. No. Buď na euro, anebo se zkrátka řekne, že se bude 1.7. končí polovina, kromě 5000, tak končí starý bankovky. Jo? A budou platit jenom ty nový. Nechystá se na tohleto datum ještě něco horšího, tak jako se chystali ve 53. roce Zápotocký, který říkal v pátek, že žádná měna nebude a v pondělí byla? Tak samozřejmě tahle vláda je naprosto nevyzpytatelná, nikdy nevíme, s čím může přijít, ale zatím takové informace ani z kuloáru nemám. Ale jak říkám, je to nevyzpytatelný a každý den může přijít s něčím novým. Já ještě, jestli můžu dodat, vláda teďka v tuhle chvíli přišla s návrhem, který jsem za SPD podávala, a to je zvýšení paušální daně pro živnostníky z 1 milionu na 2 miliony. Takže tuhle věc ona obsala, ale pozor! To není jen tak. No to paušální daň jsme prosadili v minulém volebním období, ale z 1 na 2 miliony. No ale v rámci jednání jsme museli, že se nám nepodařilo přesvědčit hnutí ANO, aby to bylo do obratu 2 milionů, tak to jenom do milionu. Mm-hmm. Ale pozor, ale tak to byl náš úspěch. No. Tahle ta vláda už po několikáté opisuje velmi špatně, protože pro živnostníky by to vůbec nemělo dobrý dopad. Oni chtějí, a dávali to teďka do připomínkového řízení, vlastně rozdělit tu paušální daň do 3 pásem. Do 1 milionu, do 1,5 a do 2 milionů korun. A teďka pozor, já uvedu takový příklad. Například živnostník s ročním příjmem 1 milion korun by za jeden rok na paušální dani zaplatil 78 tisíc korun. Ale jeho kolega s ročním příjmem 1 milion 1 koruna, tak by na téhleté dani odvedl za stejný časový úsek 192 tisíc korun. 192 tisíc korun. To znamená, že rozdíl v ročních příjmech je 1 koruna, ale rozdíl ve výši daně je 114 tisíc korun, což je absolutně nehorázná věc.
a proti tomuhle rozhodně budeme bojovat. Jediné správné řešení je ten náš návrh, který jsem právě za SPD podala, a to je zvýšení paušální daně z 1 000 000 na 2 000 bez jakýchkoliv dalších takovýchto tří pásem a dalších administrativní náročností, protože samozřejmě výhoda té paušální daně spočívá v tom, že není administrativně náročná, je jednoduchá a mělo by platit pro všechny stejná pravidla. A to SPD prosazuje. No jinak ještě zpátky k této otázce ohledně té rozpočtové politiky. No tak pochopitelně, no, protože všichni to vidíte, že je tady úplně neviditelný ministr financí Stanjura, který do té doby, než se stal ministrem a ještě krátce poté, neustále exhiboval médií. Všimněte si, že se vytratil pomalu. Ano, vytratil. Protože zjistil, že je to v pytli. Mm-hmm. Že je diletant taky, který vůbec nemá žádná řešení. To je takový velkohubej politik z ODS. Je to místo předseda ODS. Já ho znám léta, protože ve sněmovně pár let už jsem. A ten je vždycky mimořádně agresivní, mimořádně arrogantní, mimořádně přehlíživý a útočný. No a teď, když má ukázat, co proto, protože on není ani ekonom, tak teďka neví najednou. A proto se tiše vytratil z médií. Jestli jste si všimli, tak premiér Fiala v televizi vystupuje, téměř vůbec nevystupuje dokonce. Premiér Fiala se dokonce bojí jít se mnou a s Andrejem Babišem do televizní debaty. Já už jsem ho k tomu opakovaně vyzýval. Ani já, ani Andrej Babiš, ale teď nemluvím o Babišovi, že by ho bajoval, ale jsme tam dvě opoziční strany ve sněmovně, že jo, jak asi všichni víme. Takže jsme tam dva jediný předsedové opozičních stran. No já opakovaně vyzývám premiéra Fialu, my jsme s tím půl roku, už je přes více než půl roku po volbách, kdy má ta vládní koalice většinu. A premiér Fiala nechce s námi jít do přímého přenosu. Do televize, on se bojí. On se bojí jít s opozičníma lídrama do přímého přenosu. Takovýhleho opravdu zbabělýho a slabýho premiéra, toho už jsme dlouho teda neměli, musím říct. Mě připomíná trošku Bohuslava Sobotku, jako jo, který teda opravdu byl mimořádně slabý. Taky dopadl, jak dopadl, že jo, jim klesly preference, já nevím asi, kolik měli, asi z 25% asi na 7, že jo. To byly ještě ve sněmovně, a teďka už... No jasně, ale to už tam nebyl Sobotka, ale klesly preference za Sobotky asi o 20%, že se zde úplně uvěřitelně. A tohle to mi připomíná úplně to samý, jo. Takže já chtěl jenom říct, že ten rozpočet, skutečně oni neví, co s ním. Protože já jsem na to, vzpomeňte, že jsem na to upozorňoval tady před několika měsíci, že oni naslibovali Washingtonu zbrojení, to teď začali hned plnit, naslibovali Evropské unii zvýšení příspěvků České republiky do Evropské unie o miliardy, to taky už začali plnit a začali platit, ale nezbylo na český občany. A na to jsem přeci upozorňoval, že oni nebudou mít na český občany. Vzpomeňte na to, že jsem to říkal i tady opakovaně, během zimy jsem to tady říkal snad v každém pořadu. A přesně došlo na moje slova, protože přeci jenom mám zkušenosti. A oni nemají kde vzít teďka peníze, že naslibovali tam, to znamená, upsali se cizině, upsali se Bruselu a Washingtonu. Do NATO zvednutý. Těm museli dát peníze, protože ty by si na ně tvrdě došlápli a samozřejmě by tu vládu srazili dolů okamžitě. No a oni si vybrali radši svoje koryta, než prostě životy občanů České republiky. Takže oni skutečně nemají teďka kde vzít peníze, protože oni by museli škrtnout tyhle ty peníze. A mimochodem teďka právě bude předkládat vláda novelu státního rozpočtu na letošní rok, protože jim chybí peníze. A my tam znovu navrhneme, aby vzali ty desítky miliard, ty zvýšené odvody do Evropské unie, a ať ty peníze přesunou na řešení zdražování České republice, právě na to snížení DPH. Jo, protože to způsobí výpadek příjmu samozřejmě do státní pokladny. My říkáme, snížíme DPH na základní potraviny na energie na nulu, jo, aby se to lidem okamžitě zlevnilo o tu částku, okamžitě. A ten výpadek státní příjmu nahraďme tím, že vezmeme ty desítky miliard, které se teď odvádí do Evropské unie, přitom to je jenom část těch peněz, a tím nahraďme ten výpadek. No, ale oni to nechtějí udělat, vláda, protože slíbili Bruselu hory doly. Protože musí Brusel poslouchat. No, ale teď tady za chvíli, teď ty lidi to už prostě nevydrží, jak si říkal sám. Už nemají peníze řada lidí. Proto já opravdu si myslím, že by lidi už neměli zůstat sticha. My prostě bojujeme ve sněmovně, jak můžeme. A že by měli prostě v první fázi, já už jsem k tomu vyzýval několikrát,
Podívejte se na stránky sněmovny, stránky těch ministerstev, jsou tam kontakty na ty ministerstva, ty ministři tam sedějí, mají svoje kanceláře poslanecké v celé republice, ti vládní poslanci, choďte za nima, pondělí jsou poslanecký dny, volejte jim tam, pište jim, choďte za nima, říkejte jim to do očí, prostě jak udělají, aby odstoupili už. Jo? A takhle je potřeba na ně vytvořit ten tlak. Prostě takhle na ně potřeba vytvořit tlak. My v jací sněmovně, já pracuju prostě 12-14 hodin denně a děláme maximum, prostě zítra zase budeme bojovat proti prodloužení nouzového stavu, oni chtějí zase prodloužit nouzový stav, že jo? Máme další otázka. No, to, takže, na co? COVID tady v podstatě není, jo, na rozdíl třeba od Severní Koreje. Kde... No to je kvůli těm uprchlíkům, to chtějí prodloužovat. Ale, takže si jedná jenom o to, aby se nemuseli s nikým dohadovat se sněmovnou a mohli si dělat a nakupovat, co chtěli, bez výběrových řízení. Je to přesně tak, jak říkáte. No ale to už se děje, protože přeci po té, co si vláda odsouhlasila ten první nouzový stav kvůli těm migrantům z Ukrajiny, tak přeci dodatečně se po měsíci zjistilo na základě zákona 106 o tom, že o přístupu k informacím, že oni v utajovaném režimu rozhodovali miliardy korun vláda Petra Fialy a Víta Rakušana další, právě na ty uprchlíky, ale co je na tom futevaném režimu, kdy tam žádný bezpečnostní riziko není? No prostě rozdělovali zakázky už Bůh ví komu. To znamená, to je příšerný, je to příšerný úplně, a to nemluvím o tom, že ty ukrajinský migranti, a to už je veřejná informace, přitom když jsem to řekl ještě minulý týden, tak se vstali vláda a odcházeli ze sněmovny, aby přerušili schůzi. Teď už o tomhle začali mluvit i dokonce hejtmani za jedné strany, že ty ukrajinští migranti, já na to upozorňuji několik týdnů a byl jsem tady málem za vyvrhela a zase jsem měl pravdu, že oni zneužívají ten náš systém. Už otevřeně hejtmani hovoří o tom, že si tady vyzvedávají dávku a vracejí se buď zpátky na Ukrajinu mnozí a pak si zase přijedou pro dávku, anebo odjíždí do jiných zemí. Nejsou vůbec oblasti, kde probíhá válka, protože na drtivé většině území Ukrajiny žádná válka neprobíhá ani neprobíhala. Dokonce v neděli. A já když jsem na to upozorňoval, tak znova říkám, byl jsem tady za nejhoršího málem, já nevím, zastánce Putina, mi říkali, protože to s tím nemá vůbec nic společného. Já nejsem zastánce Putina, já jsem zastáncem České republiky. A nejsem ani pro ruské, pro americké, nejsem ani pro čínské, ani pro bruselské. Prostě já jsem pro Českou republiku. A pragmaticky říkám, nejlevnější nasmluvat plyn s Ruskem, jako to dělá demokratické Rakousko, jako to dělá demokratické Maďarsko, jako to dělá Slovensko a Německo, tak proč my máme být výjimkou a platit třikrát dražší plyn, protože tady máme pitomou vládu, která je aktivistická měřená, ale zpátky k tomuhle tomu, co říkám, to znamená skutečně ta situace se velmi zhoršuje a já myslím, že občané by neměli zůstat ticho. Lucko, ty jsi v sociálním výboru sněmovny. Jestli pak se taky, jsi říkala si už, že ten výbor se skoro neschází, to samozřejmě, co by se scházelo, oni si to dělají podle sebe. Je to tak, tak žádné zákony ta vláda nepředkládá. V tom výboru se probírají vládní návrhy, ale žádný nejsou. A co se týká našich návrhů, které jsme chtěli projednávat v rámci takzvaného opozičního okýnka, s čím i vystoupila paní Pekarová, že proč tady zdržujeme s návrhy programu, že přeci máme vyhrazené 3 hodiny, které nám potom zamítly a opoziční okýnko nebylo vůbec, takže my jsme ani nemohli navrhnout náš návrh právě na zvýšení příspěvku pro zdravotně postižené na mobilitu, tak aby se mohli pohybovat lépe v rámci třeba k lékaři a podobně. Takže to vůbec jsme nemohli projednat, takže ani tento návrh nemohl se dostat potom na jednání toho výboru. To znamená, že ty dávky těm ukrajinským uprchlíkům, tak ty jsou jim rozdávány bez zákona. Tak, ty jsou rozdávány na základě zákona, ale prakticky jsou rozdávány všem. Ale to je uměle vytvořený zákon v podstatě. To jsou taky ty Lex Ukrajina a podobně. Kdy oni si tam v legislativní nouzi a v rámci nouzového stavu prostě protlačili své zákony, kde v podstatě nemůžete ani vystupovat, nemůžete podat pozměňovací návrhy, jako v tom zrychleném řízení a tak dále. A já musím říct teda opravdu jednu věc. Jo. Vidíte, do jaký situace nás ta vláda dostala. Jo? Teď začne Rakušan říkat, ministr vnitra Rakušan zastán, že by měli kontrolovat pasy. Za A to měli kontrolovat dávno. Ano.
Já se bych chtěl rád poznamenat, že v neděli byl první den a proběhlo to světovými médii. Tady to média tutlají tu informaci. Já jsem to sám viděl v japonských státních zprávách, v japonských zprávách státní japonské televize NHK, že byl první den, kdy se více už Ukrajinců vrací na Ukrajinu, než přichází. 140 tisíc Ukrajinců se vracelo na Ukrajinu a 100 tisíc přicházelo. Hovořím o ukrajinsko-polské hranici. To je ta hlavní ovšem hranice, kde se přechází. A dělali tam televizní štáby z těch renomovaných televizí rozhovory s ukrajinskými maminkama s dětma, který se masově vrací zpátky na Ukrajinu. A ptali se jich, vy se vracíte na Ukrajinu? Říkali, ano, protože je u nás bezpečno. Říkali, ano, u nás bezpečno. A vrací se do škol, tam všechno. Jo, takže už poprvé se vrací více, už i těch maminek s dětma, všechno. No, protože vyčerpali dávky. No, to může být jedna věc, ale oni to zdůvodnili tím, že je tam už bezpečno, což na západní Ukrajině, západ od Kyjeva je bezpečno. Na zakarpatské Ukrajině, odkud jsou teď nepřizpůsobiví romský migranti, tam nikdy žádná válka nebyla. Jako jo, a jenom tím, já bych je prostě popadl, jako jo, popadl bych je za límec. Jako všechny tyhle ty nepřizpůsobivý Romy, který jsou tady v Brně a na Pražském hlavním nádraží. Jako jo. Mají maďarský pasy. Jo, prostě za asistence policie bych je prostě naložil do vlaku nebo do autobusu, odvezl na hranici a prostě bych je vyhostil na tvrdost České republiky. Tady ty lidi nemají co dělat. My tady žádný nepřizpůsobivý nechceme. A tahle ta vláda, Petr Fiala, a tahle ta banda, tahle ta pětikoalice, omluvám si za to slovo, to nám tady ničí Českou republiku. A teďka, oni nechtějí ještě navíc přiznat lidem, kam chtějí nastěhovat těchto až 1500 je to nepřizpůsobivých romských migrantů z Ukrajiny. Lidi jsou zděšení úplně, protože ministr vnitra Rakušan naznačil, že to má být někde na Vysočinu nebo v Jihomoravském kraji. A tají, kde to má být. Lidi nechtějí to. Jo, kvůli týhletý vládě. A ještě Válek arogantně řekne ministr zdravotnictví, teď to řekl v Partii neděli, že by to mělo být mimo Prahu. To znamená, TOP 09, jako jo, Válková TOP 09 je zvolená ve sněmovně jenom díky Praze. Ano. Že tu TOP 09 v podstatě nikdo jiný moc nevolí. A on ještě trestá obyvatele ostatních měst za to, že se do sněmovny dostala tahle ta arogantní TOP 09. Jo. A ještě chce trestat tím, že chce přerozdělovat nepřizpůsobivé migranty, který sem tahle ta vláda natáhla. A už to řeknu na rovinu. Já už to opravdu mám dost, protože nám píše tisíce občanů denně. No tak jedna mých sociální sítí vidíte, že je to 3 až 5 tisíc komentářů. Denně mi tam píšou občané. Já jsem to rád, já si to pročítám. A opravdu já jsem na vaší straně. Jo, i tady Lucka Šafránková. Celý SPD je na vaší straně. My vás budeme bránit, proto jsem takhle už to říkám na rovinu. Jo, já se tam vždycky říkám na rovinu. A my prostě, já už to mám dost. Já chci klidnou Českou republiku, která je tady pro slušný lidi, kteří mají dobrý životy. To, jak oni tady za půl roku ta vláda zničila všechno, to znamená, důchodci nemají peníze. Mimochodem, ekonomové renomovaní říkají například Lukáš Kovanda, člen Národního ekonomické rady vlády, zveřejnil, že se řítíme, že letos bude nejvyšší pokles životní úrovně od roku 1993 za celou dobu samostatné České republiky. Jo, o co jde? Že míra inflace je mnohem vyšší, než stoupají příjmy. Jo, to znamená, lidé se dostávají vlastně do mínusu. A Fiala, premiér Fiala, řekne, že už vyčerpal všechny možnosti a že už s tím nemůže nic dělat, jako je, respektive jeho ekonomický poradce. Já říkám, ať jdou pryč tahle ta vláda a i občané, protože, a pozor, to zražení na vás ještě nedopadlo. Protože potravinářská komora, prezidentka potravinářské komory paní Večeřová řekla, že až teď přijde teprve, od teď přijde letos druhé polovině roku, to zdražení potravin o 30 až 50%. Protože teď se ještě dělají z loňské úrody. Ano, až teď ještě budou potraviny zdražení o 30 až 50%. A až vám přijde doučtování za energie za letošní rok, no to bude, já se bojím, že tady bude prostě, že občané povstanou. A já jsem ochotný jít v jejich čele, jo, a rád půjdu v jejich čele. Opravdu ta vláda, my musíme prostě demokratickými metodami, demokraticky ta vláda musí jít pryč. Jo? My se musíme zbavit této vlády, protože to je prostě nebezpečí pro všechny lidi v České republice, protože když prostě budou tady desítky procent lidí, dneska už je to 30%, jestli to bude 50-60%, ekonomé říkají, že polovina lidí už se může dostat během blízké doby, polovina občanů České republiky, včetně střední třídy, do ekonomický problém. Jako jo. A to je ale potřeba teď už řešit. Teď už je 15 po 12. kvůli týhletý vládě. To jsme měli řešit už začít, to se mělo v loni začít řešit. Ano, Andrej Babiš to zanedbal taky. Jo, Andrej Babiš nenaplnil zásobníky plynu, nedojednal ty kontrakty přímo na ten plyn. Jasně, Andrej Babiš má máslo na hlavě obrovský,
Ale ta fialová vláda už to mohla za půl roku dávno udělat. A teďka úplně selhání. Jak víte, tak české zásobníky plynu, ty strategické zásobníky plynu, vlastní německá RWE. Přesně tak. Tady se všechno zprivatizovalo. Tady se zprivatizovala naše infrastruktura, voda, všechno. Tady rozkradli, nechali rozkrát ty politici ODS, ČSSD a KDU, ČSL, že jo? Tak ty byly nejdýl u moci. A teďka, ty naše strategické zásobníky chce RWE koupit buď rakouská polostátní OMV, anebo jiná německá firma, ještě taky velká energetická. A premiér Fiala mlčí. Proč to nekoupí stát? To má koupit prostě ČES, aby ty strategické zásobníky jsme měli. My bychom měli vlastnit veškerou strategickou infrastrukturu a mít to pod kontrolou. Pak můžeme slevnit lidem taky plyn, můžeme slevnit elektriku, protože jak víte, tak značná část toho, co platíte za elektriku, za plyn, je ten poplatek, který se platí právě za ty rozvody, za ty rozvodní sítě. A tam jsou ty velký zisky vlastně těch miliardářů. Největší svinstvo je, že český spotřebitel konečnej platí těm společnostem za ty dráty, abych to tak řekl lidově, ale Němci to neplatí. My to platíme totiž za Němce. No, jasně. Takhle se to udělalo. Ale druhá věc, Lucko, nemusíš. Lidi se dostávají do strašných, už mi to i píšou, do těžkostí. Co vůbec náš sociální systém nabízí, jaké možnosti mají ty lidi, když by neměli na to, aby se uživili, třeba důchodci, když je osamělý důchodce samotnej, tak z jednoho důchodu, tak topit musí všechno. Co nabízí náš sociální systém za pomoc? Tak v tuhle chvíli to jsou hlavně dávky hmotné nouze, mimořádná okamžitá pomoc, příspěvek a doplatek na bydlení a příspěvek na živobytí. Přes úřad práce, ale zrovna ještě kdybych to stihla dopovědět, tak to jsem se dneska právě na výboru též dotazovala na situaci na úřadu práce, například konkrétně u nás v Brně, kde se vyplácí tyto sociální dávky našim českým občanům, tak je tam teďka velký příliv právě uprchlíků z Ukrajiny. A když tam jdete ráno před 8 hodinou, tak vlastně nemůžete kolem toho úřadu práce ani projet, tak jak je přeplněný. V 8 hodin, když se otevřou dveře a všichni se tam nahrnou, tak úřad práce je naprosto přeplněný a není možnost tam cokoliv jít pro našeho občana vyřídit. To znamená, když už to vidíte z dálky, tak se kolikrát ti občané otočí a jdou radši pryč, protože samozřejmě žádat si o sociální dávky je pro spoustu občanů potupné. Nechtějí to vyplňovat, podstupovat tu složitou byrokracii na to vyřízení. Takže jsem to dneska řešila, jak se bude toto dál řešit, protože ten problém konkrétně u nás v Brně je docela hodně zásadní. Tam nakladně taky. Ano, ono to je i v Ostravě, je to tady v Praze, v dalších velkých městech. Tlačila jsem a apelovala jsem na to, aby se zřídila místa, která budou určená vyloženě pro ty uprchlíky, tak, aby naši občané tam mohli normálně na ten úřad práce přijít a tady ty příspěvky a tu pomoc si vyřídit. Protože kolikrát potřebují, ta administrativa je natolik složitá, že potřebují pomoc pracovníka úřadu práce, aby jim to mohlo vyplnit. Ano, je to složitý. Takže je tam potřeba na to čas a úřední hodiny úřadu práce jsou omezené, takže je to velký problém a je to velký problém samozřejmě tahle ta krize i pro naše občany, s tím si to jít vyřídit. Lucko, a teďka já jsem se někde dočetl, tady nakladně jsou fronty Ukrajinců, kteří si chodí pro dávky, že Ukrajinci mají přednost pro vyřizování těch dávek před českými občany. To mi psali nějací naši posluchači a já se ptám, jestli na to je nějaký zákonný podklad, nebo jestli to je fake, nebo jak to vlastně je. To jsem ještě neslyšela, nedostalo se to ke mně, ale každopádně tak, jak to vidím a vnímám, protože ten úřad práce mám na ulici, kde mám svou kancelář, takže to vidím de facto každý den, jak to tam probíhá, tak samozřejmě, když je velký nával na ulici, která je před úřadem práce a oni se tam nahrnou, tak je potom potíž se tam dostat pro našeho občana k vyřízení jeho záležitostí. Takže z tohohle hlediska asi ano, ale že by to bylo někde v zákoně, tak to není. Tak to mi na tebe otázku velmi důležitou. Pan ministr Rakušan přiznal, že vědí o tom, že tady jsou gengy, které na otočku vozily početné ukrajinské rodiny z míst, kde žádná válka nebyla, přijeli sem, šli na úřad práce,
šli do banky, protože každá banka jim ještě dala nějaký příspěvek, když si založí konto. Oni to všechno sebrali a druhý den jeli zpátky domů. Je to blázinec tohleto. Není na místě apelovat, jestli tam ještě vám dovolí nějaké interpelace, na ministra vnitra, aby raději rezignoval spolu s celou vládou. Ale tak myslím, že už jsme o tom hovořili tady několikrát. Já myslím, že ta demise už je jedinou možností, protože v okamžiku, že miliony lidí, miliony našich občanů upadají do chudoby a vláda řekne, že neví, jak to řešit, to je na okamžitou demisi. Jako proč si takovou lidi mají, takovou vládu platit. Já se k tomu vyjádřím konkrétně, k tomu tady něco padlo od Lucky, od tebe, takže já to vezmu stručně krátce. Ano, my ty podněty máme taky. To, co tady způsobila vláda, ta z nás udělala nejlepší bankomat na světě z České republiky, kdy se mi to právě proslýchá, lidé píšou, že například ukrajinská rodina ze Lvova, tak se rozhodnou si udělají výlet zadarmo do České republiky. Jo, ve Lvově žádná válka není, takže oni sem přijedou, protože člověk v tísni vypravuje nějaký lůžkový vlak zdarma dokonce. Ano. Takže oni zdarma jedou do Prahy, hezky si udělají výlet, celá rodina. Pak si sem zajdou do banky, dostanou peníze za to, že si tam otevřeli účet. Pak jdou na úřad, vyinkasujou 5 000 na osobu příspěvek, 5 000 na dospělou osobu příspěvek. Pak se ubytují v hotelu hezky, jako jo, peníze už mají. Jo, pak si zajdou zadarmo do zoologické zahrady, zatímco čeští občany platí. Vyspinkají se, napapají se a druhý den jdou domů, jedou a mají krásný výlet zadarmo v České republice a ještě si tady vyřídí to vízum. Jo, a ještě mohli bez problém. A ještě si přivezou peníze. No, ještě mají na rok, mají to vízum, takže si a už si plánují další měsíc výlet znova, protože ta dávka v České republice těch 5 000 na dospělou osobu dává Fialova vláda opakovaně. Na rozdíl od Polska, Slovenska a Maďarska, kde ta dávka je mnohem nižší, je v přepočtu cca 1700 korun. A v Polsku je jenom jednorázově. Jo, jako to znamená, tahle ta vláda Petra Fialy přímo láká sem ty migranty, cíleně sem láká, dokonce poslanec TOP 09 Petr Kolář, Ondřej Kolář, vládní TOP 09 řekl, že jejich strategie je, že chtějí srovnat, dát na stejnou úroveň české občany s ukrajinskými a počítají s tím, že se z těch Ukrajinců brzo stanou čeští občané. To znamená, oni si chtějí vytvářet nový voliče. Já myslím, že je to opravdu, já jsem to nikdy nezažil. To snad není možný vůbec normální demokratický zemi, co tady předvádí ta vláda. Do toho chtějí prosadit za každou cenu korespondenční volbu. Jako jo, je to úplně neuvěřitelný. A co týče úřadu práce, já tady musím znovu nahlas říct, že SPD plně stojí za pracovnicemi úřadu práce a za pracovníky úřadu práce. Zoufale píšou, jsou už na hraně sil, už jsou prostě za hranou toho, co můžou zvládnout. Kvůli těm absolutně nekompetentní, arrogantní ministr Jurečka, předseda KDU ČSL, naložil úřadům práce, neskutečně práce od ledna. Do toho jim přidal ještě vyplácení dávky těm migrantům. Podívejte se, jak to tam vypadá. Jo, tam to vypadá hrozně, tam se ani nemůžou prostě, už se ani ty pracovníci nemůžou to, že tam projít pořádně nikudy, protože tam je takový nával, tam včetně těch romských nepřizpůsobivých migrantů všech, český občan si tam nemůže jít ani pořádně už nic vyřídit, když tak Lucka mě opraví, jako jo, ale mám pravdu, že jo, samozřejmě. Teď jsem o tom mluvila. No, je to úplně šílený. A my plně stojíme za pracovníkama úřadu práce, protože tam je, představte si, po 10 letech mají plat 25-26 000 měsíčně hrubého. Teď kvůli těm dávkám pro migrantů, který, jak už říkají třeba i mluvčí brněnského magistrátu, i hejtmani to říkají, oni si vyzvednou dávku a odjedou si zpátky třeba na Ukrajinu anebo někam dál do zahraničí. Prostě tahle ta vláda tím diletantským způsobem, kdy vůbec nekontroluje, kdo je odkud, prostě hlava nehlava. Víte, to je normálně. Jako normálně, když to je porušení péče žádného hospodáře a oni by měli být zavřený za tohleto, když takhle hospodaří s veřejnými prostředkami, ale protože mají nouzový stav, prosadili, tak můžou dělat úplně všechno. Rozkrádat doslova v úzovkách, rozkrádat prostě jako veřejný peníze úplně beztrestně. Jako, a tady naši lidi nemají jako ani na potraviny. Jak může dostat někdo, kdo nemá na to právo standardně vůbec nějakou dávku v České republice? Jako, kdo na to prostě nemá právo, kdo nesplně podmínky, ale protože to nouzový stav, tak oni to dělají úplně hlava nehlava. To znamená, my skutečně musím vyjádřit obrovský obdiv a zároveň
podporu pracovníkům úřadu práce. My samozřejmě tlačíme na ministra Jurečku. Ta vláda je tak arrogantní, že vůbec opozici neposlouchá. No takže samozřejmě oprávněně ti pracovníci úřadu práce už vyhlásili chvilkou stávkou pohotovost. Oni chodí teďka do práce třeba v 7:30 ráno, v 7 ráno. Vrací se domů v 8:30 ráno. Nemají proplácené... Ano, v 8:30 večer. Nemají proplácený přesčasy vůbec pracovní den. Jako jo. Je tam spoustu žen prostě před důchodovým věkem, takže oni nemůžou dát výpověď, protože už by se našli zaměstnání. Já teda vám musím říct, že to, do čeho nás uvrhla ta vláda... A já vám řeknu, že šení SPD. Samozřejmě... Přeci podle dokladů, kdyby to bylo u vlády SPD, tak za okamžitě z kraje kontrolujeme doklady, že chápu, že tady může být nějaká lavina, jo, nějaká najednou se přelije přes hranice něco. Za rozhodně jestli humanitární příspěvek skutečný válečným uprchlíkům, tak by měl být jednorázový a plně by měl být byl srovnatelný s Polskem, s Maďarskem a se Slovenskem. Oni dávají 1700, tak my bychom měli dávat maximálně 1700. Ovšem, pouze skutečným válečným uprchlíkům. A podle toho dokladu přeci poznáme podle pasu, z jaký oblasti Ukrajiny pochází. Vůbec bychom to nedávali prostě těm, kteří nejsou v žádný váleční oblasti. A hlavně bychom to o ním rozdali Rakušanům a premiér Fiala jim rozdali víza na rok. Jak na rok? To vízo má být na měsíc, na dva maximálně. A tam vidíte, že teď už se vrací víc těch ukrajinských rodin i s malýma dětma na Ukrajinu, protože je to tam bezpečný už, jako v mnoha oblastech. Mimochodem, Ukrajina má rozlohu 600 000 km čtverečních. Pro srovnání Česká republika má 70 000 metrů čtverečních. Ukrajina je 9x větší země než Česká republika a má 45 milionů obyvatel. To znamená, a tam v podstatě na drtivé menšině území, jako obrátit na drtivé většině, žádná válka neprobíhala ani neprobíhá. Stojí tam domy, fungují tam nemocnice, fungují školy prostě, jo, jako tam jsou tam prostě obchody plný, jako tam vůbec všechno běží život. Prostě vláda, já vám řeknu řešení, já to budu, teď jsem mu říkal, ví tu vládu SPD, tak ukončíme okamžitě víza všem, kteří nepochází z těch válečných oblastí, plus dobře nějaký pásmo tam může být. Opět žádný vízum na rok, vízum by se pravidelně by se to kontrolovalo a teďka Rakušan říká, že z těch 340 tisíc migrantů, který to byli, že vůbec neví, kde je 140 tisíc, že už tady asi nejsou. Ano, oni nevědí, kde jsou. No takže si vyzvedli dávky a někam odjeli, zřejmě zpátky na Ukrajinu, anebo někam. Prostě takovejhle bordel, co tady udělá tahle ta vláda, neskutečně. Nejhorší je, že se toho nezbavíme dost dobře. A chtěl tě problém, takže zdražování a absolutně se vymkla z rukou tato situace. A občané si oprávněně stěžují a my stojíme za občanama. A říkám to celou dobu, oprávněně si stěžují na to, na zhoršování dostupnosti zdravotní péče, snižování kvality výuky ve školách, že to vidí u svých dětí, že když přijmete na školu x další dětí, který prostě do té třídy, který neumí ani česky. Dokonce na Praze 3 na základní škole Chelčického, kam mimochodem já jsem chodil na základní školu, tak učitel ředitel už odmítl vzít všechny ukrajinské děti. Protože už před tím konfliktem už měli 25% dětí na té základní škole, kteří neuměli česky. Jo? A teď, kdyby přijali všechny, co tady jsou, tak by byla nadpoloviční většina dětí, které neumí česky. Takže by to tam nezvládli ani už tu výuku. Jo? A hlavně si všimněte, že to nejsou ani, že tam mezi těmi Ukrajinci, podle mého názoru, je většina ekonomický migranti. Protože to všímáte si i tím, že nejsou z těch válečných oblastí a za druhé kumulují se v Praze, si všimněte. Vybírají si to nejluxusnější město z nejvyšší životní úrovní. Jako jo. Takže jim vůbec nejde o to, jako aby si tady zachránili život. Jim jde o to se tady ukotvit, jako jo, přisát se na český systém a žít pokud možno v tom nejluxusnějším možném místě. To prostě vůbec tím nemá nic společného. Ještě se k tomu vrátíme po přestávce, protože máme 9 hodin. A jenom na závěr, když se národ nevymění neschopnou vládu, neschopná vláda vymění národ. A to se teď děje. Bohužel je to tak a opravdu by se občané chtěli poprosit, je potřeba se jako hlasitě ozvat, protože se opravdu řítíme do neřešitelných finančních problémů s touhletou vládou. Jo, je to opravdu velký problém. Tak vážení a varuju před tím opravdu, ale my prostě děláme, co můžeme, ale potřebujeme podporu občanů, aby věděli prostě, že aby ty vládní pětikoalice musí uvědomit, že
Oni musí vědět, že SPD má podporu, musí vědět, že občané jsou nespokojení a hlavně v září jsou volby. Přesně tak. V září jsou komunální a senátní volby a tady je ten moment, občané se ptají, co je ten nejbližší moment, kromě toho vyjadřování nespokojenosti, to už jsem tady říkal, ten návod. Ale za pár měsíců jsou komunální a senátní volby. Dobře, nejsou to sněmovní volby, ale jediný, čeho se politici bojí, jsou volby. Takže když tady masivně uspěje opozice, hlavně ne ty vládní pětikoalice, tak to teda bude pro ně těžká rána. Tak. Vážení přátelé, a vy můžete psát SMSky s dotazy na Lucii Šafránkovou a Tomia Okamoru na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a ve čtvrt na 10 probereme ještě jednu otázku, kterou mám připravenou, a pak budete moct i volat do, přímo do vysílání. Ale pokud by těch dotazů bylo hodně, tak bychom přistoupili rovnou k dotazům. Teď si dáme 4 hodinky přestávku. Tak jo, těšíme se. Je po přestávce a já tady znova vítám poslankyni SPD Lucii Šafránkovou. Dobrý večer. A Tomia Okamuru. Ano. Přeji večer. Vám taky všem oběma hezký večer a vám, vážení posluchači, taky. A než dám prostor vám na otázky, mám tady jeden fakt, s kterým jsme se teď o přestávce bavili s Tomiem. Tomio, co chce udělat Evropská unie, Evropská komise, co se týče elektronické komunikace? Tak. To je fašismus jak vyžitej. Tak, je tady nový návrh Evropské komise, který už dali jako návrh a už se to bude projednávat. A to, že chtějí nově šmírovat veškerou soukromou komunikaci občanů v členských státech Evropské unie. Já už jsem o tom teda samozřejmě, už jsem o tom hovořil i u sebe na Facebooku, ve svých aktualitách, ve svém videu. A jde v kostce řečeno o to, že Evropská komise chce nově mít pravomoc vstoupit do veškeré komunikace občanů, do e-mailových schránek, ale i do chatů. Hmm. I do chatů a kontrolovat tam, o čem si píšete a o čem vlastně komunikujete vzájemně i v soukromí. A oni to nasadili pod záminku, že chtějí bránit proti zneužívání dětí. Jo? Takže pod touhletou úplně zástupnou záminkou oni chtějí vlastně šmírovat komunikaci občanů. My to samozřejmě odmítáme. A ten návrh Evropské komise, který chtějí schvalovat a jednat o něm, tak by nařizoval všem internetovým poskytovatelům na území členských států EU umožňoval jim vstupovat do soukromé komunikace uživatelů. Podle tohoto návrhu by tak byla prolomena i šifrovaná komunikace, včetně e-mailů a všech četovacích služeb. A Evropská komise tento návrh totalitního charakteru zdůvodňuje údajným bojem proti sexuálnímu zneužívání dětí, což je samozřejmě pouze zástupná výmluva a alibismus. No a cílem je samozřejmě šmírování občanů členských států EU, jejich soukromí a následné pronásledování a stíhání politicky nepohodlných osob za jejich názory. My jsme o tom jednoznačně přesvědčeni a já si myslím, že to je, že jde o další brutální útok na Evropské unie, na ústavou zaručená práva občanů České republiky. Součástí naší ústavy je také listina základní práv a svobod, kde je jasně řečeno, že je zakázána cenzura. A my samozřejmě proti tomu budeme bojovat. A znova říkáme, my jsme jednou stranou ve sněmovně, která prosazuje referendum. Náš zákon o referendu už na programu byl i v tomto volebním období, je to asi měsíc a půl. Celá pětikoalice se vyjádřila, že proti zákonu referendu a hnutí ANO taky teda řeklo, že proti zákonu. Proti. Takže my jsme jediní, co prosazujeme zákon o referendu. Mimochodem, jsme taky jediná strana, která hlasovala proti prodloužení nouzového stavu. Že hnutí ANO řeklo před tím měsícem, že vládní koalice chtěla o 2 měsíce, jako nakonec si to prohlasovali. Hnutí ANO řeklo, že o měsíc. A my jsme byli jediní, kteří řekli, že jsme proti. Tak jsem zvědavý, jak se k tomu ve čtvrtek hnutí ANO postaví, ale podívejte se. Tady vidíte zásadní rozdíly mezi hnutím ANO a SPD. Já myslím, že ten rozdíl je úplně jasný. Já tady říkám v rádiu, že jediná opoziční strana ve sněmovně je teďka SPD. No je to tak, protože oni kooperují s vládou. Přesně tak. Jdeme na otázky. První otázka. Dobrý večer, zdravím všechny ve studiu. Otázka pro paní Lucii. V roce 2017 se Česká republika změnil statut
ze soběstačně rozvinuté země na zemi zaostalou rozvojovou. Proč se o tom nikde nepíše a nemluví? Dle mého názoru jde o skutečnost zásadní. Tomio často ve svých proslovech hovoří o České republice jako o suverénní zemi. No, rozvojová země nemůže být suverénní, může být suverénní jen horko těžko. Samozřejmě se za to na pana Okamuru nezlobím, ale i on dobře ví, kam jsme se to za posledních 32 harakiri let tunelování a odklánění dopracovali. Díky za odpověď, Roman Zavířova, ptá se tebe, Lucie. Tak my jako hnutí SPD jednoznačně bojujeme, aby Česká republika byla suverénní a soběstačný stát. Soběstačný v tom smyslu, aby jsme byli soběstační v energiích a hlavně v potravinách, což je pro nás nejdůležitější. Já bych ale dodal, že SPD taky bojuje za to, abychom byli suverénní zemí bez vlivu Evropské unie, která se tady chová fašizujícím způsobem. Protože tohle, co se tady Tomio teďka říkal, tohle to prosadila na počátku své vlády Třetí říše. Je to tak, jo, protože tady Lucka hovoří o té hospodářské stránce, ale samozřejmě potřeba zdůraznit tu politickou stránku. Ano, ano. A to je podle mě úplně na stejné úrovni důležitosti. Že v okamžiku, že nemůžete, my máme v názvu Svobodu, jako jediná parlamentní strana, a v okamžiku, že by tady byla cenzura, nemáme svobodu mluvit a svobodu říkat si, co chceme, tak samozřejmě to samozřejmě je na úplně stejné úrovni bojovat za tu svobodu a demokracii jako za to, aby jsme byli potravinově, abychom měli potravinovou a energetickou bezpečnost. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapala, tady je Zdeněk Zdana, zdravím Tomia, vaše hosty. Špatně vás slyšíme, dejte si nějak ten telefon víc k puse, strašně špatně vás slyšíme, pane Zdeňku. Tak ještě jednou tady Zdeněk z Brna, zdravím všechny hosty. Už je to lepší. Už je to lepší. Ano. Tady mě velice potěšilo to, že pan Tomio zdůrazňuje potravinovou soběstačnost. A včera jsme měli samozřejmě také telefon k vám, kde byl pan Koller a on se vyjádřil, vy jste mě potom tedy utnul, abych neobtěžoval. Ne, abyste nezdržoval, to je rozdíl, abychom odpověděli všem. Abych nezdržoval. Tak já bych rád, a pan Tomio tedy má úplně jasno, co se týká potravin. A o co se jedná? Jedná se o to, jakým způsobem nás tedy cenově zasáhne to, že nebudeme mít plyn a ropu. A teď, aby to pan Tomio, který tam má toho pana Davida, který se tomu věnuje v Evropské unii, aby to vzal od prvovýrobců přes zpracovatele až po ty, kdo to prodávají, jaký obrovský vliv to bude mít na cenu potravin a vůbec na dostupnost potravin. A to mě právě včera tedy nadzvedl pan Koller, který řekl, cituji přesně, že to těm zemědělcům roste na poli samo. To mě tedy nasralo, jako jo. To skutečně tedy takhle já nevím, vás jo? Znova, pane Zdeňku, prosím, stručnost. Máme tady 70 dotazů. Takže jasně. Takže pan Tomio Okamura samozřejmě tomu rozuměl té otázce. Ať vám tam po pořádku řekne od prvovýrobců po zpracovatele až po ty obchodníky, jak se dotkne cena nafty a plynu na cenu potravin a na dostupnost potravin a na vůbec soběstačnost potravin. Takže jasně, děkuji za ten dotaz. Já myslím, že ten dotaz... Poslouchejte, prosím, v rádiu. Ta odpověď, já ji zkrátím v rámci tohoto pořadu, ale bude jasná. Začnu malinko odzadu krátce. Podívejte se, prosím, na můj Facebook. Dneska je středa, v pondělí jsem to zveřejnil. A vystřihnul jsem, mám tam dvouminutový úsek, co já. Moc pěknýho rozhovoru Pavla Tykače, kterého osobně znám taky, a to je v podstatě hlavní odborník na energetiku a je to český miliardář,
Je to majitel několika tepláren a dvou největších povrchových dolů v České republice, důl ČSA a podobně v Ústeckém kraji jsou oba dva ty doly na to hnědý uhlí. A moderátor se ho velice dobře zeptal na jednu věc, já nechci hodnotit jeho podnikání. Tady byla pointa, ta odpověď na tu otázku jako člověka, který přesně ví, protože podniká samozřejmě v evropském měřítku, že jo. Tak přesně byl dotaz, co je, moderátor se ho zeptal, televize CNN Prima, je reálný, nebo co by se stalo, se optal, jak navrhují někteří politici, vládní politici, kdybychom se odpojili od ruského plynu a od ropy. Moc pěkná odpověď na minutu a půl. Pavel Tykač to řekl úplně na rovinu, co by se stalo. Říkal, došlo by k totálnímu kolapsu, došlo by v podstatě k revoluci v České republice, ale k takové, že by lidi šli do ulic. Totální destrukci českého státu, protože by okamžitě skolaboval celý průmysl, jo, protože i na hnojiva potřebujete zemní plyn, nemáme náhradu, průmysl by skolaboval, takže nejenom, že domácnosti by neměly čím topit, začal by hlad v podstatě, začal by normálně hlad a zima, zoufalí lidé, miliony lidí by normálně šli do ulic, protože by už neměli co ztratit. Došlo by prostě k totálnímu společenskému rozvratu České republiky a úplně k situaci, která tady nikdy nebyla v historii. Přesně to, jo, on přesně správně popsal to, co já jsem říkal, jsem rád, že už to řekl taky někdo jiný, kdo to samozřejmě vidí úplně perfektně, že správně řekl, že vnitrozemské země, jako je Rakousko, Maďarsko, Slovensko a Česká republika, nemají jinou alternativu než prostě ruský plyn a ruskou ropu, protože my nemáme terminály, nemáme přístavy, nemáme alternativu a došlo... Nemáme ty roury. Ano, ano. A i kdyby byly, tak prostě není za stolik dostatku toho norského plynu, to už odborníci taky řekli, že Norové to už mají asmulaný Němci a podobně. To znamená, došlo by k totálnímu rozvratu české společnosti. To znamená, není potřeba v podstatě, omlouvám se za to, že to takhle zkrátím, odpovídat na to, kolik by stály potraviny. Došlo by k totální destrukci celé české společnosti a lidi by měli hlad a normálně by tady by byla prostě revoluce. To znamená, to, do čeho nás žene tahle ta vláda, to je tak nebezpečná situace, kterou si nikdo neumí vůbec představit v České republice. Takže já jenom doporučuji, mrkněte se na mým Facebooku, je to v pondělí, to videjko jsem dal, má už 100 000 přehrání to video, myslím, takže si to opravdu lidi přehráli, protože je to samozřejmě, nehledě na to, co si kdo myslí o jeho podnikatelských aktivitách, to není důležitý, důležitý je, co jako odborník přesně pojmenoval a právě protože je nezávislý a může si to dovolit říct, stejně jako já, který jsem v politice a já jsem závislý jenom na hlasech voličů v podstatě, že jo, a snažím se makat prostě pro naše voliče naplno. Tak to je ta hrůza. Je to hrůza, co nás čeká. To je totální kolaps a destrukce České republiky. Takže ani nemluvme už o cenách potravin v takovém případě. Nemluvme už ani o cenách tepla. Je to konec. Je to prostě konec. Jo? Je to konec České republiky, tak jak ji známe. Já bych jenom dodal, Thierry Mason, francouzský politolog, a tak tvrdí, a nedávno jsem to četl, že od totální osižení od ruské ropy a plynu v Evropě znamená kolaps Evropy. Nejenom České republiky, ale kolaps celé Evropy. Tak, samozřejmě je potřeba se podívat, které země jsou na ní závislé a které ne. Protože čím víc jdete na západ, tím myslím ten jako západ jako, ne jako politicky, protože jsou země, které opravdu jsou na tom doznačí měli závislí, typu i Itálie třeba, že tam má nasmluváno, ale ty jsou geograficky na západ, tak tam ta závislost klesá, jo, jako protože tam už mají alternativy. Ale když zůstaneme skutečně u té střední Evropy, tak pro nás je to v podstatě, to se nedá ani nazvat neřešitelná situace. Jako odpojení od ruského plynu, potažmo ropy, ale mluvme o tom plynu, tak je totální kolaps České republiky. Jako jo, konec České republiky, není tady v nejbližší době jakákoliv alternativa. Takže to, co tady říká úplně bláznivě ministr zahraničí Lipavský z Pirátů a přikývuje mu k tomu celá vládní koalice zbytek. Já vůbec nevím, kde to vzali. To je úplně nereálný scénář. Proto my jasně říkáme, že Česká republika by si měla nasmouvat plyn přímo s Ruskem jako demokratické Rakousko, Maďarsko, Slovensko, který moc dobře ví, proč to mají. Moc dobře ví, proč to dělají právě z těchto důvodů.
A jenom ta natvrdlá, opravdu škodící vláda Petra Fialy, protože tady už to, tady, to musíme říct na rovinu, že já jsem tak naštvaný, že musím platit ten drahý plyn. Já ho taky musím doma platit, jako kvůli těm. Fakt už bych mohl použít, musel být peprnější slovo, protože nevím, proč mám platit násobně dražší plyn než Rakušani, Slováci a Maďaři, jenom kvůli pitomí vládě Petra Fialy, jako, která z nás dělá debily, omlouvám se už za to slovo, a kupuje schválně, kupuje plyn před obchodníky, přes německý. Teď to stejně nakupují v Rusku. Jo, a dají se na to přirážku. Úplně vrchol je teďka ministr Síkela. Já nevím, jestli jste to včera zaznamenali, který se pochlubil, že plní zásobníky plynu naše. Jako jo. Přitom on nakoupil jménem státu plyn do zásobníků za 37 korun za metr krychlový. Přestože byl na trhu k mání i za 25 korun za metr krychlový. Mimochodem upozornil na to, to Pavel Janeček, bývalý ředitel pražské plynárenské. Protože místo, aby koupil ten plyn výhodně, tak ho nakoupil zase přes nějaký zpřátelený německý obchodníky. A my se tady nemůžeme doplatit. To je, ano, ano, a on se, i ten Pavel Janeček se ptá, komu šla ta provize. Ano. Jo, jestli někomu z politiků, anebo těm německým obchodníkům, jako a co z toho pak teda kdo měl, jako jo. Jako to je na okamžitou demisi, tahle ta vláda. To je šílený, protože tam ta bláznivý Fiala, Pekarová a další, který prostě, když vidí Rusko, já jsem vám říkal, já nejsem pro ruský, že jo, já jsem pro český, ale jako tak všichni Maďaři jsou pro ruský, celý národ, všichni Rakušani jsou pro ruský, jako to z nás fakt dělají debily, jako jo, všichni Němci jsou teda pro ruský, co je to za nesmysl, prostě chovají se tak, aby ten vlastní národ, jo, jako prostě mohl normálně žít, aby občané mohli nějaký žít a tyhle ty aktivistický, prostě ideologicky zatemněný, prostě hlupáky, co máme ve vládě, jo, jo, kvůli kterým i já platím prostě tisíce korun navíc měsíčně za energie. Jako fakt, já už jich mám plný zuby. Mám jich fakt plný zuby. Jo, je to úplně... A fakt jsem už naštvaný, protože jako to, že si prostě občani zvolili proti tomu žádná, ale tuhle tu pětikoalici. Toto fakt těm voličům pětikoalice nevadí, že platí takhle předražení energie kvůli týhletý vládě každý měsíc? Jakože platí zbytečně předražení potraviny, protože z cen energií se logicky odvíjí ceny všeho. I to zdražování potravin. Mimochodem to, že máme předražený plyn, to je jeden z hlavních faktorů, proč se u nás roztáčí ta inflační spirála tak, že máme třetí největší inflaci v Evropské unii. Ano, že nemáme pod kontrolou vůbec plyn. Jo, proto ta inflace jde, protože my jsme úplně nemůžeme dělat nic. Politici rozkradli, tady nechali zprivatizovat všechno. ODS, ČSSD, KDU, ČSSD, ty tady byly nejdýl u té vlády. Andrej Babiš tomu mlčel. Jako neudělal v tom taky nic, protože má ty dotace z EU, tak si nechtěl naštvat Brusel. Jako jo. A teďka já jsem fakt naštvaný, že naši voliči, máme přes 500 000 voličů, kvůli těmhle těm lidem musí platit předražený složenky. Jo. Tak máme tady, teď jsem měl telefonát, teď vemu SMSku. Dobrý den, co je se služebním autem, když politik odejde z politiky? Zdraví Jana. Musí ho vrátit. Jednoznačná odpověď. Tak jdeme na další otázky a jenom vzkaz pro pana Zdeňka z Brna. My tady máme už 8 let starou tradici, že do pořadu s interakcí se volá pouze jednou a ne opakovaně. Tak prosím to respektujte, děkuji. Vemu další SMSku. Tato vláda není zralá na demisi. Ta je zralá na defenestraci. Srdečně vás všechny zdraví a mnoho sil přeje Pavel z Rumcajzova Jičína. Tak. Lidsko. Tak my samozřejmě prosazujeme, aby vláda okamžitě podala jasnou demisi a všechno proběhlo demokratickými principy. Aby si to konečně uvědomila, to, co tady dělá, jak škodí našim občanům tady těmi věcmi se zdražováním a aby zkrátka odstoupila a tu demisi podala okamžitě. No, já bych tady dodal, že tady opravdu mi chybí aktivita pana prezidenta Zemana. Je to tak. Protože čistě hypoteticky, kdybych byl prezidentem, tak bych v tuto chvíli už nemlčel. Jo, já bych prostě, pan prezident měl v pondělí večer, měl na večeři pana premiéra Fialu v Lánech a evidentně neprobrali ta témata, které bych očekával, že proberou, protože tady bych od pana prezidenta očekával aktivitu, protože když vidí takhle bezmocnou vládu, ne bezmocnou, takhle bezradnou vládu, která prostě vede Českou republiku a miliony občanů do prostě do ekonomické katastrofy, tak tady bych si představoval, že prezident by měl hlasitě veřejně zakročit a prostě říct, že si to nechcete a neumíte řešit, což už ale řekla vláda Petra Fialy, že si neví rady,
taky by vyzval prostě k demisi a k rekonstrukci vlády. Jo, to by jo, jenom je to úplně jasné. Ve sněmovně mají 101, takže vyslovení nedůvěry ve vládě nepřipadá v úvahu. Tahle ta vláda samostatně nikdy demisi nepodá. Nepozor, kdyby vznikl tlak od prezidenta, ten tlak je potřeba celospolečenský. Od občanů, od prezidenta, my v opozici makáme naplno, co se týče SPD, nechci to říkat sám o sobě, ale asi je vidět, že prostě nenecháme dne ani hodiny, dáváme neustále návrhy zákonů. Teď například jsme podáváme ten zákon i ohledně řešení energií. Minulý týden jsem to říkal i na tiskové konferenci podobně, média to samozřejmě schválně umlčujou, protože jsou na straně vlády. My jsme podali zákon, podáváme zákon, teď ho teda podáme, teď jsme sbírali podpisy na to, podpisy našich poslanců a podáme ho, už je to všechno napsané, aby se směla vyvážet až přebytky energie. Jo, protože v České republice, jak víte, tak my máme dostatek elektrické energie a vyrábíme ji díky jaderným elektrárnám levně. Ale kvůli Evropské unii my jsme nuceni vyvážet veškerou naši tu lacinou energetiku na evropskou burzu. Tam nás přeplatí, samozřejmě Němci a další, zdraží nám to až 4000 násobně. O 4000%, pardon. O 4000% nám to zdraží v průměru. Ano, ano, slyšíte dobře. O 4000%. Jako jo. Plus nám na to nasadí ještě nám na to dají potom ty předražené emisní povolenky. To je taky systém EU. Úplně smysl. Jako jo. A protože ty emisní povolenky skupují potom americký důchodový fondy a podobně. Normálně se to stalo následně spekulantů. A za naše peníze dostávají Američani vyšší důchody a platí naši občané ze svých složenek, který mají třikrát nižší důchody než Američani. No ten zrůdný systém je úplně děsivý. A my chceme, aby tady byl zákon, ale vláda Petra Fialy to nechce, nechce to ani Andrej Babiš, protože je záčkovaný v Evropské unii. Proto musíme tlačit. Tlačíme, aby se nejprve ta naše levná elektřina, aby byla povinnost dodat naši elektřinu nejprve naplnit potřeby našich občanů a našich firem, až ty přebytky, aby se prodávaly na ty burzy a tam se prodávají právě za ty komerční ceny. Jako jo. Takže my ten návod máme, samozřejmě my víme, jak na to. My víme, jak na to, o těch plynů, zásobnících plynů jsem mluvil. To má prostě koupit stát? A prej, kde na to vzít peníze? A na co jiného se mají vzít peníze? Já bych škrtnul ty peníze té Evropské unie a koupil naše vlastní zásobníky. A nebo neziskovkám. No jasně, i neziskovkám. To RWE už si spočítalo, že je to vysoce ziskový, proto je o to zájem z Rakouska, je o to zájem od jiné německé konkurenční firmy. Protože ten zásobník, jako ČEZ by to měl prostě koupit, jo. Protože ten zásobník není, že to tam leží ten plyn. S tím zásobníkem se to již obchoduje, jo. Když máte své zásobníky, tak to je normálně komerční biznis v podstatě. Takže za A máte státní zásoby a za A, když vidíte, že máte dostatek zásob, tak vy máte levně nakoupený plyn například a vidíte, že se zdražil, tak ho prodáte jako to, co máte na ty strategické zásoby, co potřebujete, vyhodnocujete a ten stát na tom vydělává obrovský peníze. Proto třeba i polostátní rakouský OMV, o to má zájem, že jo? Vy si vemte, že polostátní rakouská firma provozuje čerpací stanice po celé střední Evropě. OMV, ano, ano, to je polostátní rakouská firma. To není soukromá. Je, části soukromá, ale má tam podíl, obrovský podíl, má tam rakouský stát. Maďarský MOL? Myslíte, že maďarský MOL je soukromá firma? Maďarský MOL je firma, která je normálně s maďarskou státní účastí. Pozor, pozor, to si řekněme. To samý Innogy. Teď Innogy je firma s maďarskou státní účastí. Ano, ano. Jako, to znamená, Maďaři to dělají, Rakušani to dělají, Němci to dělají, že jo, samozřejmě. Jenom náš stát nechali politici, Poláci to dělají takhle. No, tak jistě. A teď si představte, je to, že ty si prostě ty strategickou infrastrukturu, strategický suroviny se snaží se nějakým způsobem mít na ně vliv. Jenom tady ty vlády nechali rozkrást úplně celou Českou republiku. A výsledkem jsou tyhle ty předražené ceny. To znamená, je potřeba deprivatizovat ty věci. V podstatě ano, je to potřeba vykoupit za komerční ceny, ale to se nám velmi rychle vrátí. Jako jo, je potřeba investovat do těch prostě monopolních oborů typu voda, energie. To musí mít stát prostě pod kontrolou. Základní potraviny a vykašlat se na tu Evropskou unii už konečně. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i hosty, Zapletalova Zlín. Víte, něco vám řeknu a myslete si o mě, co chcete. Myslím si, že čím dřív se ta Evropa odpojí od plynu a od té ropy, tak tím líp.
Protože pokud tohle hne těma lidma, aby ty zadky zvedli a začali se bouřit, tak za mě je lepší, když už si mám vybrat pomalou nebo rychlou smrt, tak radši tu rychlou smrt. No. Asi tak. Děkuju za ten podnět, já vím, jak to myslíte, určitě se dodá no. ještě tady Lucka Šafránková, naše poslankyně, vím, jak to myslíte. Paní Zapletelová, samozřejmě... poslouchejte odpověď v rádiu, ano? Dobře, děkuji za ten dotaz. Vím, jak to myslíte, je to, vím, že to myslíte, tak ano, že to chce nějaký impuls. Pochopitelně, kdyby k tomu došlo ad absurdum, tak jak navrhujete, ale tak se to nemyslela zajisté, tak bohužel se tady ty lidi, to dojde k takový destrukci, jak jsem o tom hovořil, když by byla tady zima a nebyly potraviny k dispozici, protože bez tepla, bez energie nemůžete ani vyprodukovat potraviny, už nemůžete ani upít chleba, nemůžete zpracovat ani mouku, nic bez energie nemůžete. To za tady byl hlad. To byl hlad a zima v této zemi. Takže ty lidi by se v podstatě v úvozovkách pobyli vzájemně. Jo? Přesně tak. Jo, takže tenhle ten, já vím, že jste to myslela jako, se chtěla zdůraznit tu palčivost situace a naléhavost, což bezesporu, ano, souhlasím, o tom tady mluvíme celou dobu, ale právě proto to jako nemůžeme dopustit, my všichni rozumní lidi, a je potřeba tlačit na to politicky, jo, protože to ad absurdum vypnutí, to je opravdu válka. To je opravdu válka a ty se všichni bojíme. Vláda Petra Fialy eskaluje válku, protahuje konflikt za každou cenu. Jenom to, že SPD jako jediné, jak víte, jsme odmítli, aby se posílali zbraně na Ukrajinu, jsme i proti té eskalaci, proto nás tady obvinují, že jsme pro ruský a nevím, co všechno pro putinovský. Ale všimněte si, že už to utichává, protože i tihleti aktivisti, kteří nás takhle lacině častovali, přitom to tak vůbec není, to už jsem teď zdůrazil několikrát, tak my jsme prostě lidi, kteří mají Českou republiku na prvním místě a zájmy naše, aby se lidem prostě dařilo dobře. Jako když tady vykřikujou tady ty z té pěti koalice, že nesnáší Čínu, jsou proti Číně. Tak to bych se chtěl podívat na ně, kolik toho oblečení na sebe mají Made in China, kolik mají počítače, jaký mají počítače doma, jaký mají televize doma. 90% bude Made in China, no tak to, aby už se vyslíkli, aby si šli koupit něco jiného, takže takový jsou to pokrytci. A čím mají obsazená auta? No jasně. Všechno je to Made in China. No takže by bylo dobrý taky, já to chápu, ale by bylo dobrý, aby tady nenalhávali pořád nějaký nesmysly, jo, jako, protože neznamená, že když si kupujete čínský výrobky, které chytají 90%, možná jako v elektronice a v plastech, já nevím v čem možným, tak neznamená, že jste pro čínský přeci, jo, to jsou takovýhle, to jsou takový řečičky a la paní Pekarová, že jo, a la premiér Fiala, jo, to jsou prostě taky nesmysly, to znamená, já jsem na tu vaši odpověď v podstatě odpověděl, děkuju za tu otázku, ale kdyby to bylo opravdu ad absurdum, tak jak jste přímo navrhla, jak jsem říkal, jste to až takhle nemyslela, pak to by byla válka v České republice a myslím, že i v Evropě a smetlo by nás to všechny. Všechny by nás to smetlo. Byl by to masakr. No jako jo, a právě proto musíme, znova říkám, přijďte k volbám v září, pojďme na to tlačit, pojďme vyvíjet ten tlak. A musíme tu vládu prostě sundat jako demokraticky. Mimochodem, tady padlo před chvilkou, tady měl do poznámku, jaká je alternativa. No je alternativa, no to kdyby prezident Zeman skutečně zavelel, jo, protože ten prezident je prezident jako samozřejmě a vyzval premiéra a sekl se, že už mu nemenuje toho a toho a že nebude podepisovat zákony a že buď ty ministry vymění nebo rekonstruuje vládu, tak oni taky budou v těžké situaci, no, protože buď si vyberou nějaké pokračování nebo zásadně budou muset do toho přibrat někoho novýho nebo prostě to není jen tak, protože ty lidi se začnou, já tomu dávám no příští rok jaro, jestli to ta vláda bude dělat takhle, jak dělá, tak příští rok na jaře už se můžou lidi opravdu bouřit, protože jak jim přijde do účtování energii za letošní rok, do toho už neúnosný zdražení vlastně potravin všeho bydlení, no, to si myslím, že spoustu lidem už může taky dojít trpělivost. Velmi. Tak máme tady další SMSku. Zdravím oba pány a dámu. Pane Okamuro, paní Šafránková, moc zdraví vám přeju. Též panu Kapalovi, držte se, jste stateční ľudia. Moc vám děkujeme a taky vám přejeme hlavně hodně zdraví, to je nejdůležitější. Tak já vemu další SMS-ku. Dnes bylo oznámeno, dobrý večer, vážení poslanci a pane Kapale, dnes bylo oznámeno, že vláda uvažuje o vytěsnění malých akcionářů z polostátního ČEZu
a tak ho přivést pod plnou kontrolu státu a tím by se dalo státně určit cenu za elektřinu. Ví o tom pan Okamura něco více? Děkuje, Michal 62. Já jsem něco proslýchal, detaily neznám, ale tu cenu by šlo určit i jinak. A to je právě ten náš návrh zákona. Že my říkáme, je to zákon o zástupcích státu v těch korporacích a tím, že zástupcům státu, který jsou v dozorčích radách, například ČEZu a tak podobně, že bychom určili, že pod tu takzvanou povinnost péče řádného hospodáře by spadalo i, že musí jednat vlastně nejenom ve prospěch té korporace, ale i ve prospěch vlastně zájmu českých občanů, případně nařízení vlády, že musí respektovat a podobně. Neboli ten většinový vlastník, ty zástupci státu by se měli seknout, kdyby tě zbytek akcionářů vlastně rozšířit ten pojem péče řádného hospodáře. Jo, že to není jenom to ekonomické hledisko pro ČES, ale že to musí být i ten veřejný zájem, když to řeknu krátce řečeno. Jo? Jo, jako, a samozřejmě potom by nešlo samozřejmě přehlasovat tyto státem nominované zástupce v těchto firmách. Jo, takže to je to samozřejmě ta varianta, snažíme se to řešit, ale jsme opozice, no jsme opozice, je nás 20, proti nám je 180 poslanců, no takže samozřejmě je to jako, když hra hází na zeď, ale prostě musíme to poukazovat a pracovat a volby musí napovědět. Otázka pro Lucii Šefránkovou. Tak, dobrý večer, podle ministra zdravotnictví není třeba, aby děti z Ukrajiny měly preventivní prohlídku před nástupem do základní školy. Jenže součástí této prohlídky je kontrola očkování, například proti TBC, které všechny české děti musí mít už před nástupem do povinné předškolní třídy v mateřské škole. Bude se tato ve sněmovně nějak řešit, nebo české děti budou vystaveny těmto chorobám? Pevné nervy z Ostravy přeje DS. Nevzdávejte to. Tak já naprosto souhlasím, že by tady ty podmínky pro všechny děti, které vstupují do školy, na půdu školy a do kolektivu, tak měly by být naprosto jednotné a stejné. Já jsem tuhletu věc ohledně očkování řešila s naší lékařkou, poslankyní Ivetou Štefanovou, která mi říkala, že právě tuhle záležitostí se zabývala a jedná se o to, že vlastně lékař požaduje doklad po rodičích toho dítěte a pokud ho nemůže doložit, tak tam běží nějaká lhůta a dítě potom musí být následně očkováno. Tak to jsem dostala informaci, jak nakupuji, tak prodávám. Každopádně podmínky všech dětí pro vstup do školy musí být jednoznačně stejné a v souladu a nemůžou být žádné výjimky a už vůbec ne, co se týká zdravotního hlediska, kdyby mohly nakazit naše děti. To je asi jasný nesmysl. Ono to souvisí s tím, že jakmile se sem dostali ty uprchlíci z té Ukrajiny, tak jestli to je náhoda, nebo jestli to, ale objevil se tady záškrt. A záškrt tady nebyl od roku 55 a byl tady někdy v nějakém, jeden případ tady byl nedávno, to asi ani 10 let, ale druhá věc, objevila se tady z Ukrajiny, a to ne teďka už, ale už když tady chodili ty dělníci předtím, ta otevřená tuberkulóza, jo, ta velice nebezpečná, vysoce infekční a teď se to v podstatě rozšiřuje. Takže třeba, jak to paní tady psala, tak je to celkem jasné. No že? Tak já tady mám konkrétní příklady. Podívejme se na dětskou obrnu, což je úplně, teda musím říct, příšerný onemocnění, protože určitě víte, o čem mluvím a jaké to má důsledky. A přeci, jako, to není domněnka. Je to už 2 týdny, co státní hygienická stanice a ředitelka, hlavní hygienička České republiky, paní Svrčinová, která je zároveň náměstkyní na ministerstvu zdravotnictví, tak dala pokyn, že se začaly odebírat vzorky vody už v některých městech České republiky, právě protože je podezření na šíření dětské obrny v České republice v souvislosti s tou migrační vlnou. Takže ano, zároveň vyzvali, no to byl normálně, to byl můj článek na IDESu. Jo, ale hned se ztratil někde vzadu, je tam dodnes, ale hnedka ho stáhli ho ze zora, zřejmě, teda stáhli ho zřejmě po nějakém zásahu, ale já jsem si ho ještě včas teda přečetl a samozřejmě jsem si ho i okopíroval a mluvil jsem o tom i ve sněmovně hnedka. Samozřejmě ministr Válek neodpovídá, ten sedí jak pecka, neodpovídá, jako to je taky arrogantní člověk.
a no tak top 09, jo. A normálně oficiálně už je pokyn, kdy se odebírají vzorky vody v několika českých městech už, protože podezření na šíření dětské obrny, která a zároveň vyzvali hygienici, že není důvod k panice, že se mají lidi očkovat. No já myslím, že teda už vůbec tahle ta informace, to je nemoc, která tady je dávno vymícená, a že dětská obrna, že hrozí, jako no, že podezření na to, že je v České republice, no to jsou úplně šílený věci, to nejde vyléčit vůbec potom. To jsou ty lidi, to jsou ty děti zmrzačené na celý život, v lepším případě, že to přežijou. No já vám řeknu, je to teda otřesný a do toho, když slyšíte, že oni vlastně ruší ty dětské prohlídky pro ty ukrajinský školáky. Jako ta vláda se fakt zbláznila, já myslím, že opravdu musíme všechno pro to, aby šli pryč. Otázka zase pro Lucku spíše. Moc vás zdravím. Firma známých zaměstnávala Ukrajince. Problémy s nimi byly vždy. Teď už se do práce vůbec nehlásí. Mají dávky. No tak já Moment. Zažádala jsem o příspěvek na bydlení v nájemném bytě. Po peripetiích strašných jsem dostala 900 korun měsíčně. Mám úplně střední odborné vzdělání, léta praxe, vychovala jsem si děti a beru 22 tisíc. Je nás takových hodně, ale lidi jsou jak natvrdlí. Vládli tu darebáci, teď vládnou zločinci. Podporuji vás, vaše věrná vodička Blanka T. z Brna. Tak co bys řekla o tom, že dostala paní 900 korun měsíčně? Tak já děkuju paní z Brna za dotaz a také zdravím do mého města, kde bydlím a pracuji. Co se týká toho příspěvku na bydlení, já nevím a nedokážu posoudit, jaké paní má další výdaje, které jsou nutné, a pokud tam jsou ještě nějaké další příjmy, které sice neuvádí, ale samozřejmě to takto nevím. Co se týká toho příspěvku na bydlení, tak tam se zadávají právě, kolik platí za nájem, za energie, kolik je dalších členů v domácnosti, a to jsou informace, které bohužel z toho nevyčtu. Nicméně ten příspěvek 900 korun je samozřejmě směšný při těchto cenách nájmu v Brně, kde za dvoupokojový byt dáte za nájem 16 tisíc, když málo. Takže je to naprosto katastrofální, ale jak už jsem říkala, my za SPD navrhujeme zvýšení slevy na dani na poplatníka, na manžela, manželku a další daňová zvýhodnění na děti, tak by zůstalo lidem daleko více peněz v peněženkách a tím pádem by nemuseli žádat o příspěvek na bydlení a ta sleva na dani, co by paní zůstalo, by byla daleko vyšší. Takže paní Blanka určitě poslouchala. Mám tady další otázku a to je na Tomia. Dobrý večer. Na mainstreamu proběhla v pondělí informace, že europoslanci, včetně českých, schválili zákaz prodeje aut se spalovacími motory od roku 2035. Takto podané to vrhá tradičně špatné světlo i na europoslance SPD. Mohu poprosit o konstatování skutečného stavu, jak k tomuto bodu poslanci SPD hlasovali? Děkuji. Se srdečným pozdravem z Pardubic a poděkováním SPD za nás obyčejné občany. Podepsán Jiří. Konkrétní hlasování u sebe nemám, protože to jste mě překvapil teďka, jako tím, že jak kdo hlasoval, ale řeknu vám naše stanovisko SPD a jsem přesvědčen, že to tak bylo. My jsme říkali, že jsme proti zákazu spalovací motorů do roku 2035. Říkáme to dlouho, takže jsem si v podstatě jistý, že náš europoslanec Ivan David například, že hlasoval v souladu s tou linií, je to člen předsednictva, ví, jaké jsou naše postoje a on má ty postoje identické, protože my celou dobu přeci jasně říkáme, že v okamžiku, že se zakážou spalovací motory do roku 2035 a budou tady pouze elektromobily, a říkali jsme to mnohokrát i veřejně v České republice, je to naše stanovisko politické. Tak říkáme, že samozřejmě čeští občané, většina českých občanů, značná část, nebude mít auto. Že ten elektromobil bude tak drahý, že samozřejmě vůbec na ty elektromobily lidé tady v České republice nebudou mít peníze. A jak se dostane táta od rodiny na vesnici každý ráno 10-20 km do práce, když nebude mít auto? Jak na vesnici, to, že když
to, že onemocní třeba nějaká babička, dědeček, potřebují ho rychle dovíct do nemocnice a nebudou mít auto. Jo? Takže to je úplně bláznivý nápad. Hnutí SPD prosazuje ochranu životního prostředí, ale rozumným způsobem. A tak, aby to bylo na základě potřeb data termínů českých občanů a našeho průmyslu a našich podniků a našich občanů a nikoliv na základě termínů nadiktovaných z Bruselu. No, protože když mají v Německu třikrát větší platy, tak si ty elektromobily prostě můžou dovolit. Ale zase servilní vláda tady, jak Andrej Babiš na to kýval, tak Petr Fiala na to kýve, to úplně poškozuje naše občany. Jako jo, to je úplně neuvěřitelný. Ještě notabene, ty auta se spalovací motory už plní takové emisní limity, že v podstatě vůbec životnímu prostředí ani plus mě neškodí. Když to porovnáme, to s bateriemi z elektroaut, to, že jo, s bateriemi z elektroaut, no tak nezlobte se na mě, no tak likvidace baterií z elektroaut a podobně. Tam naopak jsou otazníky ohledně životního prostředí. Takže buďme rozumní, to stanovisko SPD je dlouhodobě jasné a konzistentní. Takže já u sebe nemám jedno z 10 000 hlasování v Evropském parlamentu, to opravdu tady nejsem schopen najít, ale předpokládám, že naši europoslanci hlasují přesně podle našeho postoje, který, já jsme, jsem o tom taky který jsme vždy deklarovali, ale určitě Ivan David tady bude hostem, takže určitě se o tom Tak další dotaz. Pěkný večer. Této svinské protilidové vládě je třeba připomínat, že i holubičí česká povaha by se mohla změnit na takovou, s jakou a jak poděkovali například v Rumunsku Čaučeskovi. A jinak se přimlouvám, aby každé vystoupení ve sněmovně poslanci SPD doprovodili konstatováním, že z EU a NATO je potřeba vystoupit, píše Honza od Pardubic. Tak děkujeme. Jak víte, tak referendum o vystoupení z mezinárodních organizací to navrhuju už dlouhá léta. Mezi ty mezinárodní organizace platí i patří samozřejmě i NATO i Evropská unie. A o tom my chceme, aby o tom rozhodli občané v referendu. My chceme, aby tam rozhodli občané v referendu. Připomínám, že sousední Rakousko není členem NATO například, ale já bych chtěl, aby o tom rozhodli občané v referendu, protože to je demokracie a také demokratické. Ale právě ti zastánci Bruselu, ti se strašně bojí referenda. Podívejte se na to. Čeho se bojí? Oni si hrajou na demokraty, přitom jsou proti demokracii neustále. Proti nejvyšší formě demokracie. No, oni jsou i proti demokracii jako takové, jako když to vidíte ve sněmovně. No, to znamená, když mluví opozice, tak odchází ze sálu, přeruší schůzi. Přeruší schůzi, že mi odeberou slovo, jak víte, u pandemického zákona. To je teďka u ústavního soudu. Ústavní soud Rychetský ještě nerozhodl. U ústavního soudu už jsou 2 měsíce pryč nebo 3 měsíce. A u Rychetskýho mám velké pochybnosti. No, když má rozhodnout o změně volebního zákona, tak to si vzpomenou hned, ale když má rozhodnout o tomhle, tak ne. No. Jinak tady pan posluchač hovořil o tom, že by narážel na starořímský senát, kde byl senátor Cato starší, který každý svoje vystoupení v senátu, protože ten sněmovna nebyla, že ho znamená senát, tak ten končil slovy. Ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. Takže tady by to mělo být, ostatně soudím, kdybychom měli dělat reminiscenci, jako, že je nutno vystoupit z EU a z NATO. Ale já vám hlavně řeknu, a už jsem teda překvapil mě, že už jsem ten názor zaznamenal od nějakého mainstreamovějšího komentátora, teďka nevím, kdo to byl, je to pár dní, ale bylo to někde, v mainstreamu to bylo, že pakliže, já s tím souhlasím, já to říkám, já to jsem to říkal jako první samozřejmě, že pakliže Evropská unie nedokáže dořešit tu energetickou krizi, takže to je důvod, takže to může způsobit rozpad Evropské unie. Že v okamžiku, že lidi nebudou mít teplo a jídlo, protože bude tak drahý. Jak se dostat do práce? A že Evropská unie se přesně, a v okamžiku, že Evropská unie neukáže jednotný stanovisko vůči energiím, což ale nelze, protože země ve střední Evropě jsou závislí na ruském plynu. Ale hlavně těm zemím nenabídne alternativu. Ta ale není. Že jo, jako jo, jako a že nebude jednotný postoj. To znamená, Němci si vždycky budou chránit svůj plyn ropu, nebo nám ji budou přes obchodníky draze prodávat jako dneska. Tak v podstatě
lidi uvidí, že ta Evropská unie nemá smysl, protože když šáhnete lidem na základní životní potřeby a ta Evropská unie nedokáže lidem pomoci v základních životních potřebách, aby nějak důstojně žili, tak logicky to ztrácí význam a bude to rozpad Evropské unie. A já se k tomu názoru přikláním a čím dřív se to rozpadne, tím lépe. Tak a poslední otázka, protože už máme po konci času, je moje otázka na Lucku Šafránkovou. Pan docent Valenčík, když tady byl u mě v pořadu, tak ano, pana docenta si velice vážím za jeho práci. Tak on mi říkal, že by rád udělal tady u mě v rádiu kulatý stůl o daních, důchodech a tak dále, že si tam pozve někoho, ale že bych byl velmi rád, abych zajistil poslankyni Lucii Šafránkovou, protože to je člověk, říkal pan docent Valenčík, který o tom ve sněmovně ví nejvíc. Takže se tě ptám, jestli jsi ochotná do takového kulatého stolu s panem docentem Valenčíkem a ještě s dalším, nevím, o koho se jednal, jít po Skypeu samozřejmě. No by si mohla přijet, jak se záleží na tobě. Tak já musím vás na pravou míru, pan docent Valenčík určitě přehání, určitě o tom nejvíc nevím, ale snažím se proto dělat maximum, tak aby se našim občanům žilo nejlépe a diskutovali jsme spolu věci ohledně důchodu, ohledně minimálního důchodu, ale i dalších záležitostí a já to moc ráda přijmu. Děkuju. Tak fajn. Takže vážení přátelé, já tady mám ještě poslední, teďka přišla otázka, tak já ještě vemu. Dobrý večer všem vám a děkuji za úsilí, které vynakládáte. Navštěvuji rodinu v Brně. Kdy má, prosím, paní poslankyně dny pro občany? Byla by možná osobní návštěva? Děkuji za odpověď. Ovšem, podpis tady chybí. Tak, každé pondělí od 9 do 12 hodin a potom od 14 do 16 jsem v poslanecké kanceláři přítomná já, ale pravdou je, že mi tam chodí opravdu mnoho občanů se žádostmi a různými problémy, které je tíží, takže úplně nejlepší způsob, abych měla na dotyčnou nebo dotyčného čas, aby to nebylo narychlo mezi schůzkami, tak by bylo nejlepší domluvit si schůzku před mého asistenta, pana Karla Cholka. Kontakty najdete na stránkách psp.cz a domluvili bychom se právě přes pana Cholka na určitý čas, konkrétní hodinu. Jinak on je tam přítomný i další dny, protože moje poslanecká kancelář je opravdu vytížená a je tam nadále ve středu od 9 do 12 hodin a potom ve čtvrtek od 9 do 12 a od 14 do 16. Takže kdykoliv se tam dá i zajít osobně za ním a tu schůzku domluvit, buď to telefonicky, nebo e-mailem, anebo osobně. No a aby ti to nebylo to mi líto, tak tady mám otázku ještě poslední na tebe. Spíš takovou doporučení. Věřím, že by takové to soustavné opakování v podstatě bylo volebním sloganem i v dobách mimo voleb a že čím dál víc lidí by na to slyšelo. Díky za výborný pořad. Dobrou noc, Honza. Měl na mysli to. Ostatně soudím, že je nutno vystoupit z Evropské unie a z toho. Tak jak se na to díváš, že by to bylo dobré to opakovat, aby si to ty lidi na to... Tak děkuju moc a samozřejmě my opakujeme ty věci opakování Matka moudrosti, ale druhou věcí je, že těch závažných témat je velké množství. Jo. Takže jedno je samozřejmě Evropská unie, teď je to zdražování, je to prostě napjatá sociální situace kolem těch ukrajinských uprchlíků, který samozřejmě občané z toho mají naši občané oprávněný strach a my na to poukazujeme. Těch problémů je prostě, píše nám prostě tisíce zdravotně postižených spoluobčanů, protože máme spoustu návrhů, stojíme za nimi, policistů, hasičů, za který taky bojujeme. Prostě těch témat je obrovské množství, seniori nám píšou, protože ví, že stojíme za seniory a prostě prosazujeme důstojnější podmínky pracující rodiny s dětmi. To znamená, těch témat je obrovské množství lidí nám přesně takto taky píše, abychom to prosazovali, což my prosazujeme. Ten mediální čas je ovšem velmi omezen.
Jo, protože máme nějakou tiskovou konferenci, máme nějaká vystoupení, hodně to ovlivňují taky ty televizní stanice, protože ty určí téma, nemůžete mluvit o ničem jiném, samozřejmě, nebo vám skočí do řeči. Takže pochopitelně, máte pravdu, že je potřeba o tom mluvit, nicméně není to jedno téma, které je žádáno od občanů a které máme ve volebním programu a je to jedno z těch mnohých masových témat, takže určitě budeme tomu věnovat a věnujeme tomu pozornost maximální možné míře, která je v podstatě možná. Jo, samozřejmě, kdybych měl přístup do televize od rána do večera, tak o tom můžeme mluvit pořád. Jo. Takhle je pravda, že mnohdy ty témata musíme jako vybírat, aby se dostalo na ta témata, aby vlastně jsme oslovili, pokud možno bojovali za všechny skupiny voličů, kteří volí SPD a za všechny slušní lidi. Tak, vážení přátelé, to byla závěrečná slova. Já děkuji poslanky za SPD Lucii Šafránkové. Já děkuji za pozvání a přeju hezký zbytek večera. A předsedovi SPD Tomio Okamurovi za to, že jste sem přijeli, že jsme si tady povídali. No a zase si to někdy zopakujeme. Děkuji, že jste s náma vydrželi, děkuji moc za podporu a přeju, ať se vám ve všem daří a těším se na příště. Takže to bylo, vážení posluchači, všechno. Já se s vámi loučím a jenom upozorňuji, že zítra, tedy ve čtvrtek od 19 hodin, tady bude opět paní doktorka Soňa Peková a budeme se bavit o všech věcech, které za to budou stát. Ode mne je to taky všechno, přeju dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.